na chvilku a potom to třeba vrátím zpátky. Tak. Pravím celý, co mám povídat. Chci improvizovat. Tak, dobrý den, já vás tady všechny velice rád vítám na našem tradičním setkání přednášek z moderní fyziky, určené převážně pro středoškoláky, ale i širší veřejnost. A příští rok budeme slavit 50. výročí existence. Tento ten kurz v podstatě začal v roce 1970, což není tak daleko od toho výročí, které tady slavíme. Většinou ten celý cyklus zastřešujeme nějakým jednotným tématem. Loni byl tuším Feynman, jestli se dobře pamatuju, a předtím Einstein a jiní. Ale letos bylo celku nasnadně, co být tím zastřešujícím tématem, protože jsme slavili velikánské výročí úžasného technického výkonu, kterého lidstvo dosáhlo v přistání na měsíci, bezpečném návratu astronautů zpátky. 12 lidí chodilo po měsíci, což je obrovský vědecko-technický úspěch lidstva, jeden z největších vůbec asi. A je o to pozoruhodnější, že se udál během té první dekády vůbec, kdy lidi vůbec vstoupili do vesmíru. Jako první družice rok 57, první lidé vesmíru 61 a během toho jediného desetiletí se lidem podařilo dosáhnout něčeho tak úžasného, jako tam bezpečně dopravit lidi, vrátit je zpátky na Zemi a tak dále. V nějakém smyslu to předběhlo svoji dobu o těch 50 let, protože až v této době se zase reálně uvažuje o tom, že by se lidé vrátili na měsíc, samozřejmě už v jiné konstelaci politické, geopolitické, ekonomické a s cílem vydat se možná dál lépe prozkoumat našeho nejbližšího souputníka a tak dále. Takže to je projekt, který předběhl svoji dobu. A dneska se k němu vracíme, protože letos v červenci uplynulo právě 50 let. V době, kdy Aldrin poprvé stoupil na měsíční oprávku, na Armstrong, po něm následoval Aldrin, kterého tam vidíme na snímku. A to je opravdu úžasná věc. A my jsme se rozhodli, že to oslavíme tím, připomeneme tím, že v přednáškách mých kolegů se pokusíme popsat, jakým způsobem dnes nahlížíme na fyziku Země a kolem Země a Měsíce. Celé to je tady nazváno Fyzika Země a jeho okolí 50.5.11. Těch přednášek bude 5, budou ve 14 denních intervalech a dnes začínáme kolega docent Brož, co víme o vzniku Země a Měsíce. Velice zajímavá otázka, zdá se, že ne úplně do dneska definitivně do všech detailů vyřešená, o tom bude dnešní přednáška. Takže jak vůbec vznikl Země a Měsíc spolu, ne spolu, jakým způsobem? Za 14 dní pak budeme pokračovat magnetosférou Země, kosmickým prostředím Země, se stupíme blíž k nám. To bude kolega docent Němec, poté 14 dní na to se ponoříme do atmosféry a kolega docent Žák, doktor Žák, bude hovořit o výzkumu a modelování změn zemského klimatu. Velice aktuální, možná i kontroverzní téma, takže to bude další třetí přednáška našeho cyklu. No a potom už se stoupí pod zem. Budeme se zabývat geologií, geofyzikou, tektonikou. Doktor Špičák, ředitel ústavu geofyziálního ústavu Akademie věd, bude hovořit o Země v pohybu, desková tektonika a její fascinující důsledky. Je zajímavou svou náhodou, že desková tektonika, ta teorie byla sformulována v podstatě paralelně s přistáním člověka na měsíci před 50 lety, takže doktor Špičák bude vzpomínat na tu dobu také částečně a řekne nám, co je tektonika a jaký nazíráme dnes. A všechno to zakončí kolega profesor Čadek, stejná a přece tolik jiná Země. Podíváme se, čím se liší vnitřek Země, Měsíce a Marsu a Venuše a proč jsou ty planety vlastně v něčem stejné a v něčem zase jiné. Takže tím uzavřeme vlastně v tom předvánočním mikulášovském období celý ten cyklus. Takže všechno je to věnováno Zemi a jejímu okolí Měsíci. Já jsem původně myslel, že udělám nějaký úvod, že si připravím nějakou drobnou prezentaci o přistání Armstronga a Aldrina na měsíci, a nebo že udělám aspoň nějaký slideshow digitální, nějaký výběr obrázků, které tady promítneme, ale pak jsem samozřejmě to neudělal, že to udělám spíš tím, že tady budu promítat nějaké obrázky z tohohle vydání časopisu National Geographic, které teda je ve španělském verzi. To protože já jsem schopností letos právě v červenci byl na dvou konferencích ve Španělsku, a všiml jsem si, že tam za výlohami jsou různé časopisy a noviny a mezi nimi takhle na mě zářil krásně Aldrina a Apollo 11 a měsíc. A říkal jsem si, to je přeci nádherný, to musí být a musel jsem to sehnat v angličtině a v češtině na tom není. Zdá se, že to bylo unikátní vydání španělské edice National Geographic. A oni udělali to, že do tohohle svazku
přetiskli články, které vycházely v letech 67, 8, 9 a 70 v National Geographicu, autentickými texty, autentickými obrázky. Takže to je vlastně moderní reedice toho, co, jak tenkrát referoval prestižní popularizující časopis National Geographic o přistání na měsíci, o letech na měsíc. Takže dovolte mi tady ukázat pár obrázků, které to doprovází. Možná bych začal tady tím prvním. Toto byl televizní přenos z měsíce první. Podívejte se na tu kvalitu toho záznamu. To není žádné high definition záznam. Jako je to všechno rozmazané, jsou tam vidět ty rastry těch řádků v tehdejším jako televizním podání. Je to poměrně rozmazané a ty katodové trubice tenkrát jako byly poměrně mizerný. Uvědomte si, jaký jsme udělali pokrok technologický za 50 let, jak by asi dneska vypadal přímý přenos měsíce. Se všemi detaily ve 4K, nebo možná 8K, nebo kolikaká, já nevím. Ale takhle si mnozí pamětníci, kteří to pamatují, pamatují přistání lidí na měsíci. V tomto přímém přenosu tenkrát to sledovali desítky a stovky milionů lidí, možná miliarda, nevím, ty čísla se dají někde najít. Já jsem docela starý, ale ne zase tak úplně starý. Já jsem v té době byl asi 5-6 let, tak nějak zhruba. A matně si pamatuju, jsou to jedny z mých prvních zážitků, nějaký takový rozmazaný obrázky z měsíce. Ale už vůbec netuším, jestli to bylo Apollo 11, nebo 12, nebo 17, 16, já nevím. Ale rozhodně to je takto období 69 až 70, 71, 72, kde lidé sledovali, jak chodí jiní lidé po měsíci. Takže to je, jak to tenkrát lidé vnímali a sledovali. Samozřejmě se tam museli nějak dopravit a museli se tam dopravit neuvěřitelnou raketou Saturn 5, která měla výšku tuším nějak 110 nebo 116 metrů, několik stupňů a teprve tady nahoře je vidět to vlastní Apollo, že jo, servisní modul a tady sedí vepředu ti tři lidé v té poměrně úzké malé kabince. Ale na ten měsíc nesestoupili dva lidé, ale tři lidé a to ve výsadkovém modulu, který vypadal nějak takhle. V daném případě to byl Michael Collins, který zůstal na oběžné dráze měsíce a sestoupil teda Armstrong s Aldrinem takhle ve stoje, protože tam nebylo ani dost místa na to, aby tam mohli sedět. Přistávali v podstatě ve stoje a měli před sebou ten řídící pult a to sedali. Takže takhle nějak v tom schematickém diagramu vypadá ten výsadkový modul LEM, v kterém teda oni dosedli. Tohle to je krásný snímek Armstronga a Aldrina z trenažéru toho modulu, zachycený rybím okem. Takže do toho úzkého prostoru, do té úzké kabinky, jako oni se takhle museli vtěsnat a přežít start i přistání vlastně. Teď bych přeskočil tady kousek dál. Takhle vypadala Cape Canaveral den před noc před startem. Je to v noci osvětlená raketa Saturn 5 a za rozbřesku ti tři astronauti ve výšce 110 metrů přecházejí do té kabinky tam dovnitř. To je velice fascinující snímek, že prostě. Lidstvo se vydává na měsíc, aby tam poprvé chodilo. Krásný snímek. Tak to vypadá vlastní start. To je samozřejmě zabíráno z té servisní věže. Ti astronauti jsou tady někde, nahoře, že jo, pod nima je servisní modul a tady v tom je schován ten výsadkový modul měsíční. Takže takhle je hluboký start a toto je ty motory fascinující, které teda vynesly ten kolos vážící 3000 tun. Nahoru. Nahoru se dostalo něco přes 100 tun a pak se to vydávalo dál k měsíci. Takže to je vlastní start Apollo 11. A bylo to fascinující zážitek. Tady jsou snímky lidé sledující start Apollo 11 na raketě Saturn 5. A cesta trvala nějakou dobu, pár dní, pár hodin a samozřejmě výsledkem bylo přistání a první stopy na měsíci. Tak tady je, myslím, první snímek, první stopa Armstrongova vyfocená. To je snímek, který znáte, předpokládám všichni. Zabořený do toho měsíčního prachu, do toho regolitu. Já se možná odhadnu, že to je 1-2 cm v tom prachu. Tak to je první stopa člověka na měsíci. A tady je, jak oni vystupovali. Tady vystupuje Armstrong, to je ještě na tom televizním záznamu, ne moc kvalitním. A tady pak vystupuje Aldrin, který už je teda fotografován na velice kvalitní fotografii, že jo, velice kvalitním přístrojem. Takže tady máme Armstronga a Aldrina vystupujícího. Tady je ten známý snímek, ikonický snímek. Aldrin stojí na měsíčním povrchu a v jeho přilbě se tady zrcadlí ta bílá postavička, to je ten Armstrong, který ho fotografuje a tady vidíme nohu toho přistávacího modulu.
Tohle to je ikonický snímek, jistě ho znáte z mnoha převalů knížek o kosmonautice, astronomii. Tak znova ho tady promítám a znova říkám, to jsou dobové snímky, jak o tom tenkrát referoval Nat Geo. No a teď už jenom pár obrázků tohoto typu. Astronauti tam neletěli jenom tak proto, aby tam doletěli a tam styčili vlajku a zase letěli zpátky. To byla vědecká mise a dodneska z ní těžíme. Takže to, co tady je, zachyceno je Aldrin, který nese dvě stanice, které tam pak nainstaloval. Ty jsou tady a jedna z nich byla seismická stanice, která dělá zemětřesné jako vlny, že jo, v měsíčním nitru. A druhý, tady zatím jsou ty koutové odražeče, pomocníž můžeme laserama poměrně přesně proměřovat od té doby měsíční vzdálenost. Tady vidíme jako detailněji rozbalený ty vědecký přístroje, který tam hned ta první mise Apollo 11 zanechala. Samozřejmě primárním cílem bylo sesbírat vzorky, dovést je na Zemi a tak dále. Takže toto je vědecká část té mise. Tenhle snímek možná stojí za to. To je Armstrong při návratu. Jako unavený muž, ale nesmírně šťastný, že jo? Je vidět z toho výrazu únava i radost. Byl první, který udělal něco neuvěřitelného. A končil bych to těmito obrázky. Takhle sledovali přistání na měsíci v řídícím středisku. Tam byly takový, ne ještě možná žádný digitální obrazovky a proběh. Tam byl jakýsi panel velký, takhle asi této velikosti. A tam takhle bylo vytrasováno, kde je ten přistávací modul a tam je to Tranquility, to moře klidu, kde on dosedl. Tady je zaznamenána trasa toho sestupu. Mimochodem, tohle to je stín toho oběžného Apolla, v kterém byl Collins na povrchu měsíce. To je velice zajímavá věc. Že? Tady je osvětlená část, tady je Terminátor a tohle to je stín toho Apolla na tom měsíci. A tadyhle je ukázáno, jak sestupoval ten přistávací modul. A to bylo hodně dramatické. Jako možná víte nebo nevíte, že zbývalo už jenom pár sekund do vyčerpání paliva. Protože Armstrong, když tam takhle jako dosedal, tak si všiml, že to ideální přistávací místo je poseté balvany a že by se tam rozhodně rozmlátili a nejspíš i zahynuli. Takže on převzal řízení a posunul ten modul, přistáli o pár set metrů dál za tím kráterem plných balvanů. A chybělo opravdu, v tom řídícím středisku z toho bylo obrovské napětí, protože chybělo pár sekund do vyčerpání paliva a oni se museli vrátit. Takže to vůbec nebylo jednoduché, bylo to dramatický. A tím bych teď předal slovo kolegu Brožovi, který ukáže animaci toho sestupu, kterou vlastně teprve nedávno asi někdo zrekonstruoval. Tak tím bych ukončil toto svoji prvotní povídání o tom přistání po něm na měsíci. Tak, děkuji. Taky děkuji za slovo. A já mám teď za úkol ukázat to, co nikdo nikdy neviděl, protože mimochodem víte, že Apollo přistálo i tady. Doufám, že všichni víte, tadyhle u planetária. Běžte se tam do něj podívat. Tam se fakt postavíte na to místo, můžete si podržet knipl, uvidíte okýnko, ze kterým se díval Aldrin, uvidíte okénko, kterým se díval Armstrong. V tom okénku, kde byl Aldrin, tak byla kamera umístěná, odsud máme ten původní televizní záznam, ale samozřejmě ten pilot lodi se musel dívat svým vlastním okénkem, takže z toho žádný záznam není. A je potřeba ho zrekonstruovat a to bych vám tady rád ukázal v takové krátké animaci. Já ji jenom malinko posunu dopředu a možná tady upozorním, že je to vlastně poprvé, co jsme se díky datům z Lunar Reconnaissance Orbiter mohli podívat na to, proč teda Aldrin posunul to přistávací místo. Tady vidíte výhled z toho čtvercového okénka. Blízko místa přistání byl tady ten kráter, ale bohužel z téhleté výšky už jasně viděli, že to pole je plné balvanů, srovnatelně velkých jako Eagle, takže není možno jako ani přemýšlet, že by se tady dosedlo. A proto letí dál. A já teď, abych nemluvil celou dobu, poslechněte si, co říkají. Aldrin říká, že jo, jakým způsobem posouvá ten modul, jaké impulzy mu dává. A teda Armstrong a Aldrin mu hlásí zbývající palivo. Vpravo nahoře je vidět výška ve stopách. Tak se blížíme k tomu přistání, bude trvat ještě asi 2 minuty.
200 feetů, to už vlastně představitelná výška. Reální záznam, že ano, z družice na oběžné dráze, takže tady vidíte přímo stín toho Apolla, které tam dneska je, i jaksi podvozek toho přistávacího modulu a ta rekonstrukce využívající telemetrii z Apolla, tak je samozřejmě taková, že dosednete přímo na to místo, kde je místo kterému. Tohle si myslím, že byla nejslavnější věta, která vlastně by měla být zaznamenána, že Houstone, základna Tranquility, Eagle přistál. Tak já bych na tohle si dovolil navázat, protože na Apollu a na jeho poznacích je postavená vlastně celá teorie vzniku Země a bylo by škoda, kdybychom ji nějakým způsobem taky jako při téhle příležitosti nepřipomněli. Tak já jsem se tady nedávno fotil měsíc nějakým metrovým teleobjektivem, tak bohužel nemám zatím nějakou vlastní fotku Země, tak zatím jenom ten měsíc. Tamhle jsem si ještě takovou, jako takovou kuriozitu vyznačil místo, kde teda je místo přistání Apolla. Je to na jihu Tranquility, Mare Tranquility, a, neboli Moře klidu. A víte, co jsem zjistil teprve před měsícem, takovou kuriozitu hroznou. Těsně pod tím místem přistání je kráter Moltke. A jeden z mých kolegů v Hradci na Hvězdárně říkal, Moltke, to je mi nějaké povědomé. A zjistil, že to je tenhle pán, pruský generál, který nám to u Hradce Králové natřel, jako nám, myslím, rakouské armádě. Tak jak to, že jsem to nevěděl? Jo, prostě do dneška si říkám, to není ani možné takovéhle věci nevědět. Takže máme na to tuhletu jako lokální památku, protože Hradečáci bitvu na Chlumu znají. Tak, já začnu nejdřív takovým otázkou vlastně. Jestli jste se někdy ve škole učili něco, co se pak ukázalo, že je špatně. Ne, se stalo, ne? Ale nevím, jestli se vám stalo, že jste někdy učili něco, co se ukázalo, že je špatně. To je trochu větší trapas. Tak já teďka ukážu, co jsem učil a co je nejspíš špatně. Jo? Tak první věc, já tam nahoře vždycky mám takovou důležitou referenci, která stojí za zaznamenání a jenom vysvětlím stručně, o čem ten autor píše. Hayashi, japonský astronom, který v roce 1981 publikoval práci o tom, jak asi vypadala sluneční mlhovina, neboli protoplanetární disk, jak mu říkáme, a vyšel z toho, že předpokládal, že planety vznikly z lokálního materiálu, jenom ten jejich materiál rozprostřel podél jejich dráhy a zároveň ho doplnil vodíkem a héliem na chemické složení Slunce. Protože vodík a helium nemůžou se vyskytovat jako obaly na Zemi nebo Venuši. A zjistil překvapivou věc, tady nahoře ji vidíte načrtnutou, že Venuše, Země, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun tvoří skoro tady tu přímku na logaritmickém grafu, který ukazuje vzdálenost od Slunce a tady povrchovou hustotu. A ta přímka tady má takovouhle, jako je to přímka, to znamená, že to je polynom a je možno ho vyjádřit tímhletím jednoduchoučkým vztahem. Tomuhle tomu základnímu modelu, který se velice často do dneška používá, říkáme mlhovina minimální hmotnosti, protože nám aspoň
aspoň trochu naznačuje, kolik materiálu potřebujete na to, aby okolo Slunce z toho potom mohly vzniknout planety. Tak tuhle mějme na paměti. Pak bych rád ukázal, jak si vlastně donedávna lidé představovali takový standardní model vzniku nejenom terestrických planet, ale i obřích planet. Na to je dobré tady to shrnutí Wetherilla z roku 1990. Wetherill ho tady jako v několika takových jako heslech krásně popisuje. Tak jednak si představujeme, že nejdřív vznikly planetesimály, které se spojily a vytvořily planetární embrya. Ta planetární embrya měla hmotnost okolo hmotnosti Měsíce nebo vyšší, asi tak ke hmotnosti Marsu. A už tehdy se vědělo, že je možno je vytvořit asi za řádově 10 na pátou, asi 100 000 let. Tak to byla první taková ingredience toho standardního modelu. Ale potom je tam druhá, kdy tahle ta planetární embrya se postupně spojují navzájem, které v takové jako pozdní fázi, která trvá 10 na 7 až 10 na 8 let. A tady tím červeným je tady vyznačeno, že lidé si tehdy teda logicky představovali, že sluneční mlhovina už tehdy byla pryč. Že tahle ta pozdní fáze probíhala bez plynu. Bez jako toho plynného prostředí, už jenom ve váku, že se vlastně srážely ty koule. Tak a potom tadyhle na konci, tehdy právě díky Apollu, se už vědělo, že nejspíš Měsíc vzniknul jedním z těch posledních velkých impaktů. To je založeno na jednom výsledku, který budu ukazovat, na podobnosti zemského pláště a Měsíce. A zároveň tady ještě tou červenou dole připomínám, že tehdy také už přemýšleli o Merkuru, jak vysvětlit jeho anomálii, protože už se tehdy znala jeho hustota a jeho velké železné jádro se tehdy vysvětlovalo tím, že do něj něco narazilo, utrhlo jeho plášť a zůstalo po něm hlavně to železné jádro. Tak, jako shrnutí. Jednou z takových dalších klasických prací je tadyhle ten Chambers a Wetherill z roku 1998, kteří tehdy vlastně počítali takové relativně jako jednoduché n-částicové modely, ale samozřejmě bylo to tak nějak jako na mezi toho, co tehdy bylo možno spočítat počítači. Takže oni vzali tady takový zhluk planetárních embryí, nechali je vyvíjet v čase a vidíte, že potřebujete zhruba, jako určitě víc než 60, spíš tak 100 až 200 milionů let na to, aby se tenhle ten zhluk embryí rozprostřený v terestrické zóně navzájem srazil a teda zbyly po něm jenom 4 podstatné planety. Možná jednu z věcí, která tady není úplně hnedka vidět, tak jenom upozorním, oni v téhleté situaci, když probíhá ten růst planet tímto způsobem, tak vznikají takové dva typické problémy. Jeden je vidět tady vlevo dole, to je jako poměrně velký Merkur. Tady v tom případě z něj asi vidíte, že je stejně velký jako Mars. Jo? To prostě z něj ten, tady to zrovna nevyšlo pěkně, z něj jako neutrhli nějaký ten silikátový plášť. A tady vpravo zase vzniká dost velký Mars. Tak to tehdy jako s tím byli lidé trošku smíření. Jo, ale když vám takhle jako ve většině simulací vyjdou dvě planety jako s chybnou velikostí, jako dost často, tak je to pro vás určité varování, jako maják, že prostě něco nemusí být správně. Právě proto Hansen v roce 2009 vytvořil tenhle ten model, který získal jako překvapivě velký ohlas. On totiž namísto toho, aby materiál rozprostřel v celé terestrické zóně, od 0,4 po 2 astronomické jednotky, tak začal s diskem, který je velice úzký. 0,7 až 1 astronomická jednotka. To je vlastně velice jednoduchý experiment. Prostě dělal to samé, akorát ta tělesa dal k sobě. Samozřejmě, jakmile zmenšíte objem, že? Tady jsme zmenšili jako radiální vzdálenost, ale úměrně tomu poklesnul i objem toho prostoru, kde se navzájem ta tělesa obíhají a srážejí. No tak
část těch srážek proběhne velice rychle, dokud jste v té kompaktní konfiguraci, ale část jako zase dlouho dobu trvá. Vidíme tady, že na začátku se tady na tom grafu velká poloosa čas, tak tady se dělo něco rychle, ale potom zase dlouhou dobu trvá, než dojde k těm posledním srážkám. Takže časová škála celého toho vývoje je taky okolo 100 milionů let, ale když se podíváte na výslednou distribuci planet, tady je takový typický graf, který velice často používáme, to je velká poloosa versus hmotnost. A jsou tady vynesené, teďka není to jako výsledek jedné simulace, ale výsledek asi 50 simulací na jednou, takhle jako přeplácnutý přes sebe, který vám ukazuje, že tady opravdu, tady nám vznikají malé planety. Jinak současná hmotnost Merkuru je 0,05 hmotnosti Země. To jenom tady můžu poznamenat takové jako tabulky, budeme párkrát potřebovat, takže první Merkur má 0,05. Potom Mars, ten má 0,1 hmotnosti Země. Venuše, ta má 0,8 hmotnosti Země. A Země má samozřejmě jednu Zemi. Psát nebudu, ale vidíte, že ta distribuce vypadá poměrně rozumně, jo, že prostě dvě planety, které jsou uprostřed, tak jsou ty nejhmotnější. A potom na krajích tady a tady vznikají planety, které jsou méně hmotné. Ale zase, kdyby jsem byl zlý referí, jako ten, kdo posuzuje články, tak bych řekl, no jo, ale ve všech těch vašich simulacích, ve všech 50, vám tady vzniknul jenom jeden Merkur. Tak to není tak jako třeskutý úspěch. Jo? Není to tak jako snadné vytvořit ten Merkur, že jenom jednou z 50 pokusů vám vznikne. Takže zase určité varování. A potom ještě se prosím vás podívejme tady nahoru. Tady je další takový problém, který byl rozpoznán až teprve nedávno, jo? Jak je důležitý. A to, že ty vzdálenosti mezi těmi Zeměmi a Venušemi jsou poměrně velké. Jo, nebo nejsou vždycky jako úzké. Což tady trochu zmateně, nám se tady překrývají ty různé simulace, ale když se podíváte na ty individuální, tak tam velice často Venuše a Země mezi sebou mají velkou separaci. No to je proto, že tady na konci dochází k rozptylování. Jo, ty planety se vlastně v tomhletom systému vždycky trošku rozprostřou víc ve vzdálenosti nebo ve velké polohose. No teď je otázka, jak mohl vzniknout ten úzký disk. Tak na to reagoval Walsh a spol. V roce 2011, kteří sestrojili velice jako sofistikovaný, řekl bych trochu jako jemně vyladěný model, ve kterém započítali nejenom ty terestrické planety, ale navíc i všechny obří planety, Jupiter, Saturn, Uran a Neptun. A taky, což tady není vidět, taky si představovali, že tenhle ten systém těch obřích planet je pořád vnořen v plynném disku. Tak teďka v tom disku, jak budu vysvětlovat později, planety interagují s plynem. To je prostě vzájemná, že jo, gravitace, jo, že planeta působí na plyn, způsobuje nějaké jeho pohyby, způsobuje vznik spirálních ramen třeba, ale taky ten plyn pak zpětně působí na planety a ty planety díky tomu migrují. Tak tady mluvíme už o, řekl bych, skoro hotových planetách, nebo už povyrostlých planetách. A to tak, že velká část toho plynu, který byl v okolí Jupiteru, tak spadla na Jupiter. A takovéhle migraci, která vzniká s mezerou v disku, tak říkáme migrace typu 2. Tak to byl jeden předpoklad. Druhý byl, že takováhle migrace typu 2 by ten Jupiter přivedla až ke Slunci. Normálně by v tom plynném disku proletěl a dostal se až na Slunce, tak tomu oni zabránili tak, že nastavili Saturn do vhodné vzdálenosti a ve chvíli, kdy obě ty planety se pohybovaly směrem ke Slunci, každá trochu jinou rychlostí, tak může dojít k zachycování v rezonancích. A pokud se ty dvě planety zachytí v rezonanci, nemám čas vysvětlit detailně, tak pak migrují zase obě dvě společně ven. A pokud je to vyladěné všechno tak, že ten pohyb dovnitř, tadyhle ten zachycení v rezonanci. A potom pohyb zpátky ven končí zrovna na 1,5 astronomické jednotky.
tak dostanete ten malý Mars. Jo. Skvělý nápad, ale cítíte, jo, takové to jako vyladění, takové to, že potřebujete, aby se dělo tamhle něco jako na 10 AU, jo, tak je to jinak velice populární model, a to zvlášť v meteoritické komunitě, a uvidíme, až budeme mluvit o meteoritech a jejich jako složení a izotopech, proč ho mají rádi. Saturn a Jupiter se přibližují a pak vzdalují, ale nepřemění si míst, to jsou pořád jako... Tady v tomhletom jejich modelu ne, jo, tam jako, když máte být v rezonanci, tak nemůžete se jako posouvat jejich vzájemně. Tak další, velice důležitý objev, který budeme potřebovat, abychom porozuměli tomu, jako proč vlastně dneska je důvod si myslet, že planety vznikly nějak jinak. Lambrecht a Johansen v roce 2012 objevili úžasnou věc, když si uvědomili, že jakákoliv planeta, a teďka nemyslím hotový Jupiter, ale spíš jako takovou protoplanetu, jo, ještě nevyrostlou, když je vnořená v plynu, tak okolo sebe takhle vymezuje zónu, které říkáme Hillova sféra. V té zóně se pohybují ty objekty společně s planetou a i ten plyn vlastně částečně teče s tou planetou. Jo. Teďka, to je první věc. Druhá věc je, že v plynu vždycky dochází, zvlášť když chladne v čase, tak v něm dochází k fázovým přechodům. To znamená, že normálně v něm sněží. Nebo nejdřív sněží silikáty, jo, pak sněží voda normálně, se jako v něm vystráží. A při tom vysněžení, tak se tahle ty malé částice, které asi začínají na rozměrech okolo mikronů, můžou pospojovat do větších částic. A je tam takový limit, kam až můžou narůst. Ten limit je asi takhle velký v naší sluneční soustavě. A těm částicím říkáme balvany. Proč zrovna tak velké? No protože oni by se sice možná ještě dál spojovali, ale tyhle ty velké balvany mají jednu vlastnost. Oni totiž už netečou spolu s plynem, ale jenom o něj třou. Normálně mají, jako působí na ně aerodynamický odpor a jsou od toho plynu částečně oddělené, jako driftují v něm. No a teď si představte, že jste jako oběžnice okolo slunce a pořád proti vám fouká vítr. Pořád na vás působí aerodynamické tření. Co se bude dít? Všechny ty balvany spirálují dovnitř. Jo? Takže když astronom řekne balvan, tak je to velice důležitý objekt, protože to je velká, relativně velká pevná částice, která je tak akorát velká, že spiráluje ve sluneční soustavě směrem dovnitř. Ke slunci. Ke slunci. Jo? S jednou výhradou, kterou řeknu na konci. Teďka, co se stane, když přijde k planetě, je, tady máme nakreslené ostatně ty trajektorie, jo, že v závislosti na tom, jak jsou ty částice velké, tak se můžou jako přiblížit po různých trajektoriích. Ale když se podíváte tady na tenhle ten zmenšený obrázek v detailu a ještě třeba tadyhle na ten úplný detail, co je tady, jo, planeta oproti svojí Hillově sféře je nepatrná, takže ona jako, aby se srazila s ní ta částice, to není jednoduché, tak zjistíte, že ten plyn, který teče spolu s planetou, vlastně působí taky aerodynamický odpor, ale nutí ty balvany dospirálovat až k té planetě. To pak ale znamená, že účinný průřez té planety není její průřez. Není to ani její průřez plus její gravitační fokusování. Je to celá její Hillova sféra. No to si lidi nikdy nepředstavovali, že planety můžou akretovat z celé Hillovy sféry. To je fantastický objev. Johansen v roce 2015 dokonce vyzkoušel, co by se dělo, kdyby v terestrické zóně nějak tekly tyhle ty balvany. On zase to nějak vyladil, to znamená, že zvolil balvany vhodných velikostí a zjistil, že kdyby těch balvánků, nebo on jim říkal chondrule, protože používal trochu menší rozměry, ne ty optimální balvany, ale něco menší, tak zjistil, že je schopen vytvořit, tady máme zase čas a tady hmotnost, zjistil, že je schopen vytvořit Zemi v nejlepším případě za nějakých 5 milionů let. A to jako jednak, samozřejmě, tady tímhletím, že se srážejí nejdřív ty planetesimály, potom se navzájem srážejí planetární embrya, to jsou tadyhle ty skoky, tady ty jako náhle nárůsty hmotnosti. Ale potom je tam velice podstatný příspěvek, tadyhle ten, je to jaksi
logaritmický graf, jo? Takže tady to vypadá jako nepatrný, tady ten rozdíl mezi touhletou čárkovanou čárou a touhletou tečkovanou, ale on to je jako ořád víc. Jo? Tak díky tomu, že tam tečou ty chondrule, tak můžete narůst velice rychle. Tak. Další model, se kterým jsem se setkal, který uvažuje o tom, jak jako mohly narůst terestické planety, je tadyhle ten model Ogihari et al. 2018, loňska, který vlastně si trošku tu situaci připravil tak, že to rozdělení plynu, které předpokládal, není úplně rovnoměrné, rozhodně to není ta mlhovina minimální hmotnosti. A má proto docela dobré důvody, to proto, že když si zvolíte ten počáteční profil takhle, jako mlhovinu minimální hmotnosti, no tak potom, samozřejmě, když se v tom disku něco děje, například je v různých místech různá viskozita, jo, nebo začne ta hvězda vykazovat silný hvězdný vítr, jo, no tak to samozřejmě ten disk musí nějak ovlivnit. Jo, to, jako nemůže ten profil zůstat vždycky takhle jako mocniný, jo, že vítr třeba nejvíc působí na čelo, působí na atmosféru, jo, tam, kde jste jako náchylní k tomu přímému dopadu UV záření od slunce a k přímému vlivu slunečního větru. Takže oni vzali vlastně model takového disku a zjistili, že můžou za určitých situací, když je tam třeba zvýšená turbulence a nebo zvýšený vítr, vytvořit profil, který tadyhle dost klesá dolů. No jo, ale to vlastně, to, když se tady podíváme na ten disk, na ten začátek, no, to je zase nějaká sigma v závislosti na radiální vzdálenosti, no tak to je vlastně obrácený disk. Jo? Ten profil je jako úplně otočený. A to znamená, že pokud by v takovémhle otočeném disku driftovaly ty balvany, no tak budou driftovat v obráceně. Disk je otočený, jako vzhůru nohama. Jo? Takže oni jsou vlastně schopni soustředit ty balvany a nebo jejich jako nadřazená tělesa, ty planety si mály, pomocí aerodynamického tření a zase, když to jako vhodně vyladí, tak dostanou úzký prstenec, tady je teda zvolený zrovna tak, jako to zvolil ten Hansen, a potom ten úzký prstenec se chová tak trochu podobně jako tomu Hansenovi, ale navíc je tady ještě nějaký reziduální plyn, jo, který postupně teprve ubývá, ale musím říct, že v tom Ogiharovi ubývá dost rychle. Jo, ta mlhovina vlastně dost rychle jako zmizí, takže potom v těch pozdních fázích se to, myslím, chová dost stejně jako ten Hansenův model. A ta červená čára je tam co? To je ten klesající profil sigma. Toho povrchové hustoty. Jo, to je ta povrchová hustota, jak ji konstruoval ten Hayashi. Takže tam na konci po těch 100 milionech let, nebo co to tam máme, jo, 100 milionů let, je poslední třetí obrázek, a tam jsou teda červený puntíky a modrý puntíky, takže co je to tam? Já myslím, že to byly nějaké dva různé pokusy a to jsou vlastně ty zbývající planety, které jim tady vznikly. Jo. Je zase tam několik planet, prostě zhruba. Zase, tak jo. Ono, jako to už vím taky, na základě vlastní zkušeností, ten vznik terestrických planet v žádném případě není deterministický. Jo. Jestliže tam nastávají blízká přiblížení, tak je to n-částicový problém, a ten nikdy se nemůžete spolehnout, že vám při jednom pokusu vyjde terestrický systém. To jako nikdo na světě nikdy nedokázal. Jo. Tak. A to můžete ladit ten model, jak chcete. Jo. Není to deterministická věc. Další práci, kterou musím zmínit pro pochopení toho, jak vzniká Země a Měsíc, je tadyhle, to je z přehledové práce Robin Kenap, je tam 2019, kde máme tady na vodorovné ose teďka jednotlivé prvky a na svislé ose máme jejich obsah v Zemi a v Měsíci, v zemském plášti, to je ten černý bod, a v Měsíci, v měsíčních horninách, těch vzorcích přivezených Apollem, abychom to teda mohli navzájem porovnat. No tak pojďme na to. Tak tady vezmeme nejdřív prvky jako hořčík, hliník, vápník, uran, křemík a skupinu FeO. A vidíme co? Naprostou podobnost. Jako strašlivě překvapivou. Jo? To, že měsíční horniny jsou tak strašlivě podobné zemskému plášti, nemůže být náhoda. To je důvod, proč vznikla teorie o velkém impaktu, kdy
Země srazila s protoplanetou asi tak o velikosti Marsu. Tady ta hmotnost jenom připomínám, jo, tak poměr asi 0,1 ku 0,9 hmotnostem Země. A díky tomu se na orbitu Země dostal dostatek materiálu, tak akorát, aby vzniknul měsíc. Jo. Samozřejmě původně na té orbitě toho bylo víc, ale důležité je jenom to, co zůstane na orbitě. Jo, protože to vlastně musím tady taky napsat, ona hmotnost měsíce, no, to je třetí M, ale ono to bude jasné, to je 0,01, možná tadyhle 2,5, abych to jako odlišil, hmotnosti Země. Zkuste napsat nějaký astronomický symbolik. Jo, já si říkám, že jako po trochu přemýšlení se musí přijít na to, co je co. Jo, že. Tak je to měsíc, tam to je Merkur a tam to je Mars. Jo, přesně tak. Teďka ty další prvky, které tady máme, tam už ten soulad není tak velký, ale oni jsou to nějaké alkalické kovy, to jsou prvky, které jsou dost reaktivní, takže já nebyl bych tolik překvapen. Tady ty siderofilní prvky, to jsou prvky, které se váží k železu, ty naopak velice perfektně souhlasí. A pak tady máme teda řadu prvků, které jsou odlišné, ale zase to není tak podstatné, protože to jsou těkavé prvky. Prvky, které obvykle jsou v minerálech s nízkou teplotou tání, s nízkou teplotou vypařování, takže velice snadno zvýšíte jejich mobilitu. Jo? Prostě, tomu bych se tolik nedivil. Důležité je, že jsou v souladu ty refraktorní a siderofilní nebo slabě siderofilní prvky pro měsíc. V poslední době, a ona teda s tím začala Robin Kenap už v roce 2012, se také studuje, jestli by měsíc nemohl vzniknout větším impactem. Jo? Původně se lidi řídili jenom tímhletím a tím, že ten měsíc musí mít nějaký moment hybnosti, jo? Který musí odpovídat tomu, jaký máme měsíc dneska. Jo? Že moment hybnosti se v soustavě Země měsíc zachovává. Moment hybnosti je veličina, kterou nemůžete disipovat. Jo? Nemáme žádné mikroskopické otáčení čehosi, jo? Abyste mohli ten makroskopický moment hybnosti přenést do nějakého mikroskopického otáčení. To neexistuje, to se dá jenom s energií. Takže tohle byl velký problém, ale Robin využívá toho, že i když tady se sráží asi tak 2,5 Země, vidíte, jo, jako půl Země s půl Zemí, přitom vznikne obrovský impact, obrovský disk, jo, velice zahřátá ta planeta, ta protoplaneta, a tady vidíme ten velký disk, tak to samozřejmě, ten masivní disk má obrovský moment hybnosti. Jo. Ale ono se zjistilo, že moment hybnosti v soustavě Země měsíc můžeme přenášet, a to s pomocí evikční rezonance. To je situace, kdy se měsíční dráha natočí tak vhodně a preceduje tak jako šikovně, že to je v souladu s oběžným pohybem Země, a v tu chvíli můžete ten moment hybnosti odsud přenést na oběžný pohyb soustavy Země měsíc okolo Slunce. No, to je vlastně článek Matičuka z roku 2011. Tak to lidé vůbec dřív nevěděli. No, taky vůbec dřív neskoušeli tohleto. Jo, jestli by to mohlo fungovat, ale zdá se, že jo. S touhle dopomocí by to mohlo fungovat, ale musel nejdřív někdo objevit tady ten mechanismus transportu momentu hybnosti. Lidé taky v poslední době začínají zkoumat, jak vypadají jako hodně roztočené planety, jak vlastně vypadá jako stabilní konfigurace vůbec pro tu planetu, když teda můžete přiletět jako s velkým momentem hybnosti a celé to roztočit. Tak dokonce se mluví o tom, tady v práci Locka a Stewartové z roku 2017, že samozřejmě ta planeta se při jako větším momentu hybnosti deformuje, ale potom vlastně úplně plynule to její jako deformované těleso přechází v disk. Jo? Takže částečně za vznikem toho systému Země-Měsíc může být skryt i takovýhle zvláštní objekt, kdy máme prostě planetu navázenou na disk a poměrně dlouhou dobu, jako než se v tom systému něco dalšího stane, můžete mít jako třeba společnou atmosféru pro celý ten systém. Jo? Což uvidíme, že má docela jako důležité výhody,
pro pochopení některých meteoritických záležitostí. No to ty parametry zase, jako tam je vodorovně svislé. Jo, ty parametry... Pohled z boku na tu situaci, je to zřízlý teda tak... Přesně tak. A potom tadyhle nahoře je... Zvyšuje se jako rychlost otáčení, jo? To je takhle dolů, kdy roste L. Tož jako rychlost rotace momentu. Přesně tak. A potom tady roste S, neboli entropie, neboli teplota toho objektu. Jo. Ta samozřejmě taky, že jo, je to takže hydrostatická. To rotuje, to na to jak to je zahřívané. Přesně tak. A vy jste okamžitě takhle odtrhne a utíká to pryč. Tak, jako, je to vlastně jako logické, jo. Ale mě samotného překvapilo, když jsem si tady o těch objektech, které oni nazvali synestia, když jsem si o nich poprvé přečetl, že se o nich uvažuje. Tak. No a teďka, kolik máte času? Já se totiž musím spolu s vámi teďka vrátit do školy, protože než začneme mluvit o tom, jak vypadají ty geochemické argumenty, jo, o vzniku Země měsíce, no tak se musíme na tu geochemii trochu podívat. Jo. A to jako nejsem sám. Jo. Ty lidi, co dělají dynamiku, tuhle jsme si říkali s Kevinem Walshem, takhle jsme si přečetli nějaký článek, takové jako rozumné geochemické argumenty a teďka nějaký závěr, jo, to je ono, to bude... Mají pravdu. Jo? Pak jsme si přečetli druhý článek, zhora dolů. Krásně to znělo všechno rozumně, krásné argumenty, dole úplně opačný závěr. Co teď? Jo? Prostě je potřeba, jako já to cítím, jako když děláme nebeskou mechaniku, trochu porozumět hlouběji geochemickým modelům. Tak já tady rychle, jako trochu jako vysvětlení těch několika málo veličin, zkonstruuju takový nejjednodušší geochemický model, který je vlastně úplně jednoduchý. Jo? Tady máme nějakou mlhovinu a v té mlhovině budu mít N1 jako počet nějakých prvků. Jo? V té mlhovině potom bude vnořená planeta, respektive její jako plášť. V něm bude N2 těch prvků. Jo? A potom ještě uvnitř té planety bude jádro, ve kterém bude N3 prvků. A je to tak, takhle dohromady, jo, je to jako uzavřený systém. No, takhle. Ne, to N1 je jako přímo počet jako atomů. Jo, počet atomů. Přesně tak. Může to být i jako vlastně... Stejného prvku. V tomhle případě stejného prvku, přesně tak. Tak. Takže takovýhle jednoduchý model, oni by to mohli být i tři krabice, jo? Na tom tvaru vlastně nezáleží, to je jenom takový model. Tak tady nahoře, abychom si jako představili něco konkrétního, tak já budu teďka studovat hlavně počty atomů wolframu. A to z následujícího důvodu. Wolfram je totiž prvek, který má řadu izotopů, ale některé z těch izotopů jsou radiogenní. Tak to je první věc, jo? Že některé prvky a některé specifické izotopy vznikají radiogenezí. V tomhle případě se jedná o rozpad hafnia na wolfram. No, pak tam uvidíme přímo tu rozpadovou rovnici. Jo? Ale proto. A zároveň využíváme toho, že hafnium a wolfram se liší z chemického hlediska. A to úplně dramaticky. Wolfram je prvek, který je vysoce siderofilní. To znamená, že se přimyká k železu, k minerálům, kde je železo. Jo? Vstupuje do minerálů, když tuhne nějaké magma, jo? Když krystalizuje, tak vstupuje do těch minerálů, kam zároveň vstupuje železo. Proto se mu říká siderofilní. Kdežto hafnium je naopak úplně opačně prvek, který je silně litofilní. To znamená, že když vznikají nějaké silikáty, jo, s malou hustotou, tak to hafnium převážně vstupuje do těch silikátů a společně s těmi málohustými silikáty vyplavává v tom magmatu nahoru. Takže jako úžasné vlastnosti. A teďka si představte, že máte ještě nějakou tu jako rozpadovou rovnici, kdy se jeden izotop tohodle přeměňuje na jeden izotop tohodle. A má to nějakou rozpadovou konstantu. Nějaký daný poločas rozpadu. Jo? Prostě úžasná věc. Jo? Takže už tušíme, že to jako bude užitečné. Tak teďka se pojďme podívat, jak to zařídit. Tak,
První rovnice je tadyhle, jako úplně jednoduchá, jenomže časová změna N1 plus časová změna N2 plus časová změna N3 je 0. No, to je zákon zachování Wolframu, že ano? Přesně tak, to jsou časové. Časová změna, to je veličina. Tak, teďka, já to tady jenom maličko přepíšu. To N1 s tečkou, neboli časovou derivaci N1, napíšu jako koncentraci minus C1 v téhle té mlhovině. Jo? Jednička, dvojka a trojka vždycky označují ty tři rezervoáry, takže mlhovinu, plášť a jádro. A M s tečkou je vlastně, je to časová změna hmotnosti, to je vlastně kolik materiálu z té mlhoviny tady dosedá na Zemi. To vlastně rychlost akrece. No? Jak rychle roste hmotnost Země. Tak. No a teďka úplně prostě primitivně si spočítám, jak mi teda se mění N2 z té první rovnice. Dosadím tam tu rovnici z mlhoviny. Ale teďka tady mám jako jeden jediný problém, protože, jak jsem mluvil tady o té siderofilní a litofilní vlastnosti, tak to ale znamená, že když něco přitéká z té mlhoviny, tak to musím nějak přerozdělit mezi tohle a tohle. Jo. A to, kolik přerozdělím sem a kolik nechám tady, to závisí na tom, co se děje tady, na tom rozhraní. Jo. Když ho nakreslím ještě ve větším, jo, prostě to rozhraní, geofyzici mu říkají core mantle boundary, nebo rozhraní jádro plášť, je extrémně důležité místo v té protoplanetě, protože že železo vstupuje do jádra společně s niklem a všemi ostatními siderofilními prvky. A to se děje tady, na tom rozhraní. To, co nevstoupí do jádra, to, co zůstane, pak zůstane v plášti. Jo, plášť potom nějak jako krystalizuje a je v něm třeba nějaká solid state turbulence, nějaká turbulence, ale důležité je, jaké podmínky jsou tady na tom rozhraní. A co mb. A my je tady charakterizujeme jedním jediným číslem a to číslo je d. A říkáme mu přerozdělovací koeficient. Jo, celý jeden obor geofyziky se zabývá tím, jak velké je tohleto d. Abychom pochopili, jo, co potom tadle jako budeme měřit, protože nějakou část z toho v závislosti na tomhletom d nevidíme, protože to kleslo do jádra. Tak. A po tady těch drobných úpravách pak vlastně můžu vyjádřit to, co mě zajímá, to, co je měřitelná veličina. Jo, tady jako z povrchu, že jo, když si tady budete všímat jako různých koncentrací v různých minerálech, v různých horninách, tak to jsou ty horniny, které pocházejí z pláště. Jo, lidského. Tak mě zajímá tohleto C2 s tečkou, jak se mění koncentrace wolframu v zemském plášti a mám proto zhruba takovýhle výraz. Vystupuje v něm to, co jsem říkal, a navíc je tady číslo gamma. Gamma je poměr hmotností mezi pláštěm a jádrem. No, tak to je jako, vlastně pro nás je to daná konstanta, to je asi 0,325, pokud si dobře vzpomínám na tu nominální hodnotu. Tak to je první věc. Budeme studovat koncentraci wolframu. Tady je taková fotka z Cottrella, kde je vidět, jak to v tom magmatu jako funguje. Jo? Dneska se dělají experimenty, kdy za určitých tlaků a určitých teplot, které se už přibližují tomu, co by mohlo být na rozhraní jádro plášť, tak se dívají lidé, co se v tom magmatu přímo děje. Normálně ho nechají jako zatlačí na to, nechají proběhnout tu separaci a dívají se, kolik tam vznikne toho kovového jako wolframu, kolik vznikne wolframu se směsi se železem, jo, kolik wolframu zůstane v těch silikátech, takže normálně tady charakterizují to tady těmihletěmi fotografiemi a snaží se z toho určit tadyhle ty přerozdělovací koeficienty. Úžasná laboratorní práce. Jo. Tak, druhé číslo, které budeme potřebovat, já už teďka to nebudu tady jako nějak odvozovat, jenom řeknu, jak je definováno to číslo, je číslo, které se nazývá F, neboli frakcionace. Frakcionace je číslo, které nám vlastně nějak vyjadřuje poměr hafnia a wolframu, ale je definované tak, aby bylo pěkně normalizované, to znamená, že tadyhle si podělíme hafnium
v plášti, wolframem v plášti, ale normalizujeme to hafniem v mlhovině, lomeno wolframem v mlhovině, minus jedna. Takže kdyby to v plášti bylo stejné jako v té původní mlhovině, tak dostanu nulu. No. Čím to číslo je větší, tak tím víc je toho hafnia v tom plášti. Tím říkáme, že to je víc frakcionované, jo? Víc obohacené o to hafnium. Tak to je dobrá věc. A teďka nebudeme teda, tuhle tu druhou rovnici nebudeme pitvat, ale dokážete si představit, že máme i nějaký výraz pro časovou derivaci toho f, jo? Jak se vyvíjí frakcionace. No a třetí číslo, které potřebujeme, to se omlouvám, to je ještě složitější definice, ale ne o moc, je to tohle epsilon. Jo? Bez toho já jsem nebyl schopen pochopit, o čem ti lidé studující a z meteority mluví vůbec. Jo? Tak to je číslo, které nám teďka ukazuje tuhletu, říkáme tomu anomálii, Wolframu 182. Jo? Teď už budeme diskutovat jednotlivé izotopy. Ten izotop, o který nám jde, vzniká tady tímhletím radioaktivním rozpadem, kdy se hafnium 182 rozpadá normálně beta plus rozpadem na tantal 182, pozitron a neutrino. To je docela jako dlouhý rozpad, asi 9 milionů let, ale je to tak akorát, jo, že 9 milionů let, to jsou ty období, jako kdy vznikají planety. Jo, prostě super jako radioizotopový systém. A ten druhý, ten už je jako velice rychlý, to nás vlastně ani netrápí, ale podstatné je, že určitě proběhne, když se tantal 182 rozpadne na wolfram 182, pozitron a neutrino. Tak. A teďka vidíte, že když tadyhle dojde k nějakému přerozdělení, hafnium, všechno, se všemi svými izotopy, půjde do pláště, wolfram půjde všechen do jádra, tak pokud k tomuhle tomu přerozdělování, neboli ke vzniku zemského jádra, dojde brzy, tak tady bude hafnium 182. Už tam zůstane, protože je to krystalizovaná věc. Takže už se ho nezbavíte. Ale dojde k jeho rozpadu. To znamená, že potom ex post, jako i dneska, tady najdete wolfram 182. A je strašně důležité tyhle ty koncentrace wolframu 182, neboli tohleto epsilon, což je jenom takový ten normalizovaný poměr, to je zase wolfram 182 lomeno wolfram 183, to je stabilní izotop, lomeno tadyhle ten v mlhovině minus 1 a násobí se to konstantou 10 na čtvrtou, aby to nebyla malá čísla. No, jako nic fyzikálně významného. Takže pokud vám někdo jako geochemik ukáže tohleto epsilon, jo, tak zbystřete, je to strašně důležité numero, které vám říká, jo, jaký tam je exces těch radiogenních izotopů. A i dneska můžeme ty radiogenní izotopy měřit, protože sice se to jako už všechno rozpadlo, to nevadí, ale máme tu informaci zachovanou. Tak, jo, tady kdyby to chtěl někdo po mně kontrolovat, tak může zkontrolovat. A já ukážu teďka úplně nejjednodušší závislost, kterou si můžete představit, to je jednorázový vznik zemského jádra. Nic jiného. Jo? A je tady vynesené, tadyhle dole je vynesený čas, je to od nuly do nějakých 200 milionů let. Tady na svislé ose je vynesené, jo, já jsem tady teďka nevynesl to epsilon, ale vynesl jsem tady přímo ten poměr V182 lomeno V183. No tak, co se děje? Jo? Děje se to, že nejdřív, když ještě Země není diferencovaná, no tak se tady postupně rozpadá to hafnium a to stejně, když není diferencovaná, jako by se rozpadalo v obyčejných meteoritech. Jo? Třeba v chondritech. Jo? Takže tohleto je část, která je pro tuhletu naši Zemi úplně stejná jako pro meteority. No ale teďka tady si představme, že dojde k diferenciaci. To znamená, že to začneme přerozdělovat. Jo? A to jednorázově, jo? S nějakým tady tím F. Jo? Tak to přerozdělíme. No ale v tu chvíli se nám do pláště dostane zvýšené množství toho hafnia i toho izotopu, no a okamžitě nám tady vystřelí tadyhle ten exces nahoru. A naším úkolem je teďka podívat se, kdy trefíme tenhle ten exces wolframu 182 tak,
že odpovídá tomu měřenému. Jo? A to měřené je tady 1,8513. Takže je to taková jako trošku vypadá to jako taková sisyfovská práce, že měříte nějaké koncentrace nějakých prvků, ale uvědomte si, jak je to fundamentální. Nám to například umožní říct, kdy země koule diferencovala. To vidím, jo? Ten model krásně funguje. Jo? To můžete si ho opozdit, můžete si ho pustit znovu. Jo? Vidíte například, co by se stalo, kdybyste ho, že jo, pustili dřív, kdybyste tu diferenciaci spustili dřív, kdybyste ji spustili později. Úplně krásně uvidíte, že jenom v jednom okamžiku trefíte to měřené množství wolframu. No tak teď se pojďme teda podívat na to, jaké jsme získali výsledky takhle z toho. Jo? Ku příkladu tou bowl a spol v roce 2007 byli první, kdo proměřili vzorky a pola a udělali to správně, tak, že teda používali tady ten systém hafnium wolfram. A správně říkám proto, že jako první správně korigovali ta svoje měření o kosmogenický wolfram 182. On totiž, když by na ty horniny ležely na povrchu měsíce, působilo na ně kosmické záření, tak bohužel tam v tom kosmickém záření jsou neutrony, takže pokud ty horniny obsahují tantal 181, tak tím zachycením neutronu z toho dostanete wolfram, který nemá nic společného s tímhletím. Je další. Jo. Takže oni poprvé si vybrali velice pečlivě z těch vzorků a pola ty horniny, které neobsahují ten tantal. A to znamená, že tam není žádný radiogenní wolfram 182. Jo. Takže tím zjistili, že epsilon na měsíci je 0,09 plus minus 0,1 a vypočítali z toho, že k diferenciaci měsíce muselo dojít v čase 62 minus 10 plus 90 milionů let. Diferenciace zase je to jádro a ten plán. Jo, a teďka se to týká teda měsíce. Já jsem předtím mluvil o Zemi, jo, ale tohle to je měření normálně z měsíčních hornin. Tady vidíme, že ať vzali jakékoliv horniny, byly to teda vybrané minerály, ty, které neobsahují tantál. A to jsou ty vzorky sám. Tohle jsou vzorky vlastně, které oni používali. Vidíte, že jich měli tady asi 20. Většina, no, prakticky jako všechny, kromě tady těch měření s velkou nejistotou, tak se pohybují tady v tom jako okolí. Taky z toho usuzovali, že ten měsíc je podobný naší Zemi. Jo, tady ta referenční hodnota nula odpovídá naší Zemi. Tak. Další věc, za kterou vděčíme tady Daufasovi a Purmandovi z roku 2011. Oni se tehdy snažili zjistit, jak je starý Mars. To vypadá jako, že neletěli jsme k Marsu prostě. Jo, nikdo tam osobně nebyl. Kde chcete sehnat vzorky. Jo? A teďka ještě navíc, i kdybyste přivezli jenom ty vzorky, jo? Co to vypovídá o celém Marsu. Ale oni si velice pečlivě rozmysleli, jak mají odhadnout hafnium wolfram, jak mají spočítat hafnium wolfram v marsovském plášti. Použili na to tuhletu měřící rovnici a z toho, jaké je měřené hafnium wolfram v marťanských meteoritech, u kterých jsme si jisti, že jsou z Marsu, protože mají úplně stejné poměry izotopů kyslíku, tak u tady těch meteoritů, kterým se říká SMC, tak byli schopni zase určit ten poměr a vypočítat, že Mars musel narůst, jako ne sice do plné velikosti, ale asi do půlky, asi v čase 1,8 minus 1 plus 0,9 milionů let. Jo, ještě jsem zapomněl říct, kde je referenční čas. Nula. Jo, k tomu se ale dostanu. Jo. Je to od nějaké nuly, o kterém přemýšlíme jako o vzniku sluneční soustavy. Tak po tomhletom vzniku je to 1,8 milionů let. To znamená, že ten Mars musel existovat velice brzy a skoro jistě byl v prostředí, kde byla plynná mlhovina. To je objev starý jenom pár let, jo? Ještě donedávna o něm jako moc lidí nevědělo. Ale Warren už v roce 2011
A tady ten jeden z posledních jako velkých článků je Cruyer et al. 2017. Tak zjistili, že když teďka prozkoumáte všechny systémy, které máte v dosahu, to jednak planety a horniny jako z těch planet, ale taky všechny různé skupiny meteoritů, tak pokud jste schopni přesně měřit ty epsilony, jo, a vynesete si do grafu třeba epsilon pro 54 chrom oproti epsilon 50 titanu, jo, tak zjistíte, že Země, Mars, tady někde musí, o Venuši asi nemáme, to je blbé, protože nemáme žádnou misi k Venuši. Jo, to vlastně říkali kolegové, že by bylo potřeba letět na Venuši. Jo, potřebujeme jednak atmosférická data a jednak data z povrchu té Venuše. Ale máme Měsíc, Zemi, Mars, potom všechny meteority, které nazýváme chondrity, teda neuhlíkaté chondrity, a ty tvoří jednu skupinu. A potom máme druhou, kde jsou teda všechny uhlíkaté chondrity, CO, CK, CV a tak dále, jednotlivé typy těch uhlíkatých chondritů, a mezi nimi je obrovská mezera v těch izotopech. Jo. A kdyby se to teďka týkalo jenom toho chromu a titanu, ale ono to je naprosto univerzální, ať vezmete skoro jakékoliv prvky, jo, ty izotopy, které mají nějaké jako anomálie, tak vždycky tyhle ty dvě jsou od sebe oddělené. No to nám říká něco důležitého o tom, jak ta sluneční mlhovina byla uspořádána. Všimněte si, že jako udržet té mlhovině něco jako separovaného, jo? Něco odděleného, není úplně jednoduché. Jo? Takže za chvilku se podíváme na to, jak může vzniknout takováhle jako velice výrazná separace izotopů. Tady je to potvrzené ještě na nějakých, jo, to je zrovna na tom Wolframu, taky se od sebe jako dají docela dobře odlišit. Jeden z mechanismů, který navrhují Cruyer a spol, je, že, a to je, myslím, velice zajímavé si uvědomit tady na této svislé ose, tady je teda ta nula, a konečně řeknu, co je vlastně ta nula, za nulu považujeme ve sluneční soustavě okamžik, kdy utuhly vápnito-hlinité inkluze, které jsou taky datované radiometricky a mají, myslím, že pomocí třeba systému uran-olovo, a mají, prosím, stáří, ty nejstarší, které se podařilo najít, 4,567 plus minus 0,001 miliardy let. A nedělám si legraci, jo? Tady je opravdu 0,001. Jo. Je možné, že se najde nějaký jako meteorit, který bude obsahovat CAI, které budou o maličko starší. Teď jako minulý týden jsem si všiml nějakého článku, kde bylo 4,568. Jo. Ale tuhle tu nulu, tu známe s úžasnou přesností. Jo, 10 na minus 3 až 4. Takže to jenom tadyhle, abychom se zakotvili, že ta nula je jako vlastně známá velice dobře. To je počátek, ale abychom jako o tom přemýšleli správně, je to okamžik utuhnutí nejstarších vápnito-hlinitých inkluzí. Jo. Tak po téhleté nule jako první vznikly nechondritické, teda neuhlíkaté meteority, konkrétně tadyhle ta meteorická železa. Ta jsou datovaná mezi nulou a asi 500 000 let. Jo. Jako druhé vznikly, tady na tom schématu to je jako o kousek výš, okolo 1 000 000 let vznikla železa, která mají podobné teda izotopy jako chondrity, ale jako uhlíkaté chondrity. V čase 2 000 000 let pak vznikly chondrity, a teďka už ty jako kamenné, mezi 2 a 3 000 000 let, a neuhlíkaté, ty se tady koncentrují v té vnitřní části sluneční soustavy, a mezi 2 a 4 vznikly uhlíkaté chondrity, které se koncentrují takhle jako ve vnějších částech sluneční soustavy. Tak jak teďka, že to jsou ty dva rezervoáry, ty uhlíkaté a ty neuhlíkaté, jak je chcete udržet oddělené? A zdá se, že jedno jako logické oddělení je vznikající planeta Jupiter. Protože Jupiter, který vytvoří ještě navíc tu mezeru v disku, jo, která by měla vlastně trochu bránit v tom driftování balvanu, tak co nám to říká? Ty meteority nám vlastně říkají, že Jupiter
musel narůst do velikosti, jo, on začne separovat někde okolo 20 hmotností Země, na hmotnost 20 m Země ve chvíli někde mezi 2 a 3 miliony let po vzniku CAI. Jo. Tak je ta argumentace jasná? Jo? Prostě musíme rozumět tomu, co je to epsilon, musíme rozumět tomu, co se tím poměřuje, jo? Musíme tady se ujistit, že ty izotopy jsou opravdu separované, to znamená, že nemohlo to být promícháváno, muselo se to vyvíjet jako samostatně. A protože jediný mechanismus, který si dneska umíme představit, že oddělíte ty rezervoáry opravdu jako solidně, je vznik Jupitera, tak si myslíme, že Jupiter vzniknul velice brzy ve sluneční soustavě. Tak. To bylo s tím Marsem, ten Mars byl nějaký 19 milionů. To bylo 1,8. To bylo někde tady. To součas souhlasí. To zhruba souhlasí a zdá se, že to může jako být ten Mars ještě jako předcházet tady tomu růstu Jupiteru. Jo? Ale jenom pozor, tadyhle jako to neznamená hotový Jupiter. Jo? Jako 20 m Země je jenom zárodek Jupitera. On jinak Jupiter tadyhle, kdybych ho dokreslil, tak on má asi 10 na minus 3 hmotnosti, ale Slunce. Jo? Takže já myslím, že to je, čekejte, ono Slunce je, že jo, 3x... 2x 10 na 30. kilogramu, takže to bude krát 10 na minus 3, to je 2x 10 na minus 27. A Země koule má 6x 10 na 24. Takže 300, jo, asi 300 Zemí. Tak jo. Tak tohle přeskočíme z důvodu nedostatku času a protože už se tadyhle musím ještě věnovat dvěma věcem. Chtěl jsem zmínit, že tady ten brzký vznik planet, jo, by vlastně mohl být i v souladu s tím, jak vypadají dnešní atmosféry planet. A to z hlediska poměru neonu 20, neonu 22, argonu 36 a argonu 38. To jsou, jak známo, vzácné plyny, které mohly být zachycené jako atmosférou, zachycené planetou, ale je teda otázkou, jak to, že se poměry neonu 20 a neonu 22 a tak dále liší od složení Slunce. Jo? Kdyby to byla jenom taková nějaká jako zachycená část té mlhoviny, tak by teda měla být podobná Slunci. A my si, nebo Lamer a spol. 2018, vysvětlují ty znatelné odchylky tím, že atmosféra minimálně částečně unikala z té proto-Země nebo proto-Venuše. A teďka, když se podíváte na to, tadyhle, na tomhletom grafu je to trošku naznačeno, jo? Jak vypadají na počátku ty poměry izotopů, tady začínáme někde na tom slunečním složení s neonem 20 a neonem 22, a jak vypadají, tohle to jsou, myslím, tahle ta měření pro atmosféru, to jsou, myslím, data pro Venuši, jo, jak moc musíte změnit ten poměr, abyste se dostali aspoň do toho rozsahu, který byl změřen pro atmosféru Venuše. No tak, co to vlastně znamená? Jak můžeme vlastně takhle měnit ten poměr? No můžeme, protože neon 20 je lehčí než neon 22. To znamená, že když máme nějakou protoplanetu a z ní ta atmosféra jakýmkoliv procesem uniká, jo, tak pokud to je takový ten únik, který závisí na hmotnosti těch částic, tak vždycky snadněji, protože to je lehčí částice, unikne neon 20. A obtížněji, já to naznačím jako menší rychlostí, jo, bude unikat neon 22. Takže, teď to jenom domysleme, když víte, o kolik máte tady poklesnout, tak vám to říká, kolik atmosféry muselo uniknout. Jaká hmotnost té atmosféry musela být. Jo, kolik. A na to, abyste takovou atmosféru zachytili, tak ta protoplaneta musela mít určitou hmotnost, aby ji na sebe
dokázala nabalit. To je tenhle ten druhý graf. Jo? Tady máme nějakou rychlost, tady máme čas a na svislé ose máme hmotnost atmosféry, takže tady těmi různými barevnými čárami jsou různě hmotné protoplanety. Tak to, co my tady vlastně teďka kontrolujeme, je třeba tadyhle pro jednu M země. Jo? Jedna M země znamená, že takže já tady budu jako postupně tu atmosféru nabalovat. Tady teda, kdybych to přehnal, tak to by ta zeměkoule začala z té mlhoviny nabalovat úplně všechno. To by se z ní vlastně stal takový malý Jupiter, jo? Ale to zřejmě nenastalo. Ale protože máme tyhle ty poměry, máme odhad, kolik atmosféry muselo uniknout, je to atmosféra asi o tlaku 100 barů, tak v tom případě tadyhle nám to vymezuje hmotnost, jakou museli mít protoplanety. Lamerovi vychází asi 0,7 hmotnosti, nebo 70% hmotnosti současné Venuše. To je tohodle toho. Na to, aby zachytil dost atmosféry a aby vytvořil tyhle ty anomálie Neonu 20 a Neonu 22. Teďka to byla Venuše, to, co jsem říkal. Jo? Ale pro Země kouli by platily podobné argumenty, akorát tady nemám ten diagram. Tak. No a poslední věc, kterou jsem si s vámi chtěl ujasnit, teda v té části přednášky, je, jak vlastně ten protoplanetární disk mohl vůbec dlouho existovat. Jo. O tom jsem teďka nedávno diskutoval tadyhle s Fedelem, et al. Jsem ho potkal teďka v Ženevě, znal jsem jeho práci z roku 2010. On to je jeden z lidí, je to Ital, který používá ALMU proto, aby měřil disky okolo vznikajících hvězd a přímo je zobrazoval. Jo. Jako ochutnávku můžu tadyhle ukázat třeba práci Andrewse z roku 2018, kde je vidět, jako, co ta ALMA je dneska schopná zobrazit. Jo. Přímo vidíme disky. Tohle to je teda v sublimetru, to znamená, že to je vlastně záření z chladného, z relativně chladného prachu, to je nejčastější zdroj té emise. Takže vidíme, že ty disky jsou jako nejrůznějších jako tvarů, mají nejrůznější struktury, velice často jsou tam tyhle ty prstence, ale taky jsou tam jaksi neaxiálně symetrická, třeba tadyhle ta jako ramena, jo, prostě úžasné jako výsledky mají pánové. A to, co já jsem chtěl zdůraznit, je, že každá tahle ta hvězda, jo, IM lupy, RU lupy a tak dále, je součástí nějaké hvězdokupy. A pro tu hvězdokupu je relativně snadné určit stáří, jo? Kdy ta hvězdokupa vznikla a na jakém stáří je teďka. Tak pokud se tohleto stáří vezme jako míra toho, jak staré jsou ty disky, tak je docela snadné určit, jaký je poměr hvězd z disky v těch hvězdokupách na daném čase, který je tady dole. Jo? Já se jako velice často se setkávám s tím, že lidé tadyhle si vyberou nějaké ty hvězdné jako ty hvězdokupy. Myslím, že teď jsem nedávno viděl výběr tadyhle těch červených. Jo? Tady těch. Proloží tím exponenciálu, protože zhruba to může vypadat jako exponenciální pokles. A teďka o téhle té exponenciále přemýšlejí jako o charakteristické době, na jaké žije, jak dlouho trvá ta mlhovina. No jo, ale to si dovolím považovat za, jako, myslím, že jsem se na tom shodnul i s Fedelem, za chybnou interpretaci toho, co je vlastně tadyhleta, co vlastně je tohleto, tahleta exponenciála. Jo. To vlastně znamená, že když jsem tady někde na 20% dole, tak to znamená, že v té dané hvězdokupě je ještě 20% hvězd, které mají disky a jsou starší. Jo. A krom toho je tady nemálo těchto jako, jak to říct, odlehlých bodů. To jsou systémy, které určitě mají jako mnohem větší podíl těch hvězd. Potažmo jsem si skoro jist, že se dočkají mnohem delších jako, dob trvání těch disků. Jo. Když mají v čase 8 milionů let 50% hvězd z disky, no tak to znamená, že ještě další miliony, možná i desítky milionů let ty disky budou trvat. Čili je možné, že ta naše mlhovina
podobně jako některé mlhoviny tady v téhle, jako v tomhle výběru, v tomhle tom průzkumu, tak trvala poměrně dlouhou dobu. No a teď bych se posledních pár minutách, máme ještě chvilku, 10 minut, bych ukázal jednu takovou jako napůl tajnou věc, jo? Ale napůl tajnou je to, že už jsme ten článek podali, ale zatím to nebylo úplně úspěšné, protože nám to hodili na hlavu, tak víte, jak to je s vědou, jo? Věda je někdy opravdu o nervy. A to vypadá, že si člověk něco takhle bádá v kanceláři a že prostě je to taková pohoda. Ve skutečnosti se občas setkáte jako s úplně jako velkými nervy, protože spotkáte někoho, s kým se hrozně neshodujete. A když je to editor nějakého prestižního časopisu, no tak to je samozřejmě jako o to víc, jako o nervy. Tak já jsem asi před 2 hodinama odeslal takovou jako obsáhlou stížnost, tak jsem takový jako napružený, jako jak to dopadne. Jo? Ale myslím si, že jako s našimi spoluautory máme, jednak je tam náš doktorant, bývalý doktorant Ondra Chrenko, David Nesvorný a ten Nikolas Daufas, to je ten geochemik, kterýho jsem tady už 2x zmiňoval, jo? Třeba objevitel toho mladého stáří Marsu. Tak my si myslíme, že ten model pro vznik terestrických planet je pěkný, ale jak jsem říkal, jo, moc o tom zatím nemluvte, zatím jako jsme jako nepřesvědčili ani toho prvního editora. Jo? Tak, my jsme použili model, ve kterém máme jednak plynný disk, ten je nakreslený tady, a taky disk těch balvanů. Ten je nakreslený tady. Teď jenom prosedit teda slunce, abychom to měli... Jo, akorát to je... Díka, kdyby měla být země, jo? Tohle to je jenom díra, jo? Ono jinak slunce je mnohem menší. A tady máme jenom, tady máme jenom vnitřní hranici toho disku, toho našeho, jo? Máme ho asi od, jako, do 2 astronomických jednotek a asi od 0,2 astronomické jednotky. A teďka do tohohle toho... Kolik je to hustý, tak? Přesně tak. Takže tohle to je vlastně jako jeho povrchová hustota. A tady vpravo je zase povrchová hustota, kolik je tam těch balvanů v tom disku. Jo? Já schválně říkám balvany, to jsou ty jako už vyrostlé, co přes ten plyn můžou driftovat. Jo? A můžou nám pomoct, aby narostly ty planety. Čím tmavší, tak tím je tam víc těch balvanů. Opačně, čím světlejší, tím je tam víc. Nejvíc balvanů je už slunce. Jo, ale ono to je tak, že on tam je nějaký tok balvanů, a oni tím, že se dostávají do menších rádiusů, tak se prostě koncentrují jenom tímhletím jako tou koncentrací. Jo? Tak, a teďka pro tenhle systém jsme, používáme tenhle systém rovnic. Já si zase odpustím nějaké komentáře, ale kdyby vás zajímal některý z těch členů, tak samozřejmě řekněte. Potom u přednášce. Potom přednášce třeba se můžete zeptat. Jednak máme tady část rovnic, které charakterizují ten plyn, pak tady máme rovnice pro ty balvany, ty vypadají, že jsou trošku jednodušší, ale tyhle ty členy, tak jsou jako tady trochu skryté. A potom máme rovnice pro protoplanety, tak tady jenom řeknu, jo, to je vlastně pohybová rovnice pro protoplanetu. Tady těch je jako I, jako nějaký počet, nějaký N. A je tady jednak gravitace Slunce, gravitace ostatních planet, tadyhle ten naprosto děsivý trojný integrál, to je gravitace disku, jo, ale musí to být prostě trojný integrál, protože integrujeme celý disk a ještě vertikálně ho integrujeme. Potom tady máme, tohle to je tlumení kvůli vertikálním vlnám v disku. Tohle je aerodynamické tření, v případě, že to těleso je menší a právě jako tře o ten plyn. A tohle to je změna hybnosti, která je způsobená tím, že na tu planetu tečou balvany a případně na ní může téct i plyn. Jo? Čili prostě snažíme se započítat co nejvíc jevů, které můžeme. Takže na začátku ten náš systém vypadá takhle. Obsahuje, myslím, že 28 protoplanet, rozmístěných takhle jako od vnitřního okraje disku, nebo nemůžeme být úplně na kraji, až po vnější okraj. Tady jsem tu stupnici zvolil tak, že je odečtený nějaký střední profil. A to proto, abyste dobře viděli, že ty planety okolo sebe samozřejmě vytvářejí jednak tu svoji hylovou sféru, kterou zahušťují,
A potom si okolo sebe vytvoří spirální ramena, takže od každé té protoplanety jde tohleto spirální rameno. Venku a dovnitř. A to, co tady bohužel už není vidět, ale co je taky velice důležité, každá planeta má ještě okolo sebe korotační zónu, ve které ten plyn obíhá tam a zase zpátky. Po takové jako podkovovité dráze. Takže já to jenom tady načrtnu, tady mám planetu, tady ten někde Slunce. Takhle by byla, trochu blíž, tady by byla její orbita. Tak plyn se působením té planety může pohybovat takto. No, říkáme tomu korotační pohyb. To je něco takového, jako třeba dělají některé satelity. No, když mají velice blízké velké poloosy, tak dokáží udělat tenhle ten vzájemný pohyb. Tohle mi si můžu přeskočit. Jednak jsme si uvědomili, že opravdu můžeme opustit ten model minimální, ten model mlhoviny minimální hmotnosti. To je proto, že planety v tomhle modelu nevznikají z lokálního materiálu. Vznikají tím, že v tom disku protékají balvany. Takže ať už ten profil je jakýkoliv, vždycky tam ty balvany někam potečou. My jsme si schválně zvolili takový jako trošku extrémní profil, který se trošku podobá tomu Ogiharovi. Takže tady potom je nakreslená velká poloosa a hmotnost pro planety, které když tady do tohohle ponoříte, jako nakreslíte v tomhle diagramu nějakou barvou, tak ta barva nám ukazuje, jak planety budou migrovat. Jestli budou měnit velkou poloosu směrem ven, to je červeně, anebo směrem dovnitř, to je modře. Jo. A tady jsem pro srovnání nakreslil ty protoplanety, se kterými začínáme. Oni mají na začátku tady asi hmotnost Merkuru a končíme někde u hmotnosti Marsu. To proto, že ten Daufas a Purmat tohleto považují vlastně za planetární embryo, které vzniká velice brzy v tom plynu. Jo. Takže proto začínáme tady s těmi protoplanetami. Tady z tohohle toho prvního náhledu je jasné, že ty orbity budou konvergovat. Jo. A to je věc, která nebyla zatím vyzkoušená pořádně. Jo. Jak rychle můžete s těmi orbity skonvergovat? Tak tady z tohohle toho náhledu je jasné, že se to dá stihnout velice rychle. Stačí mít jenom dostatečně, jako tady v tom případě, extrémní ten profil disku. Dokonce i kdybyste zvolili mlhovinu minimální hmotnosti, tak i v ní, jako v tom disku, když ho proženete těmi hydrodynamickými rovnicemi, no tak samozřejmě máme tady nějaké jako změny barev, neboli změny jako rychlosti, s jakou ty planety migrují. A i tady by se křížily dráhy těch jednotlivých protoplanet. Jo? Ale v tom prvním disku, který jsem ukazoval, tak je ta konvergence mnohem nápadnější. No ale konvergence není vše, že ano. To je pak potřeba jako vyzkoušet, jak opravdu teda ty planety konvergují, protože tyhle ty barevné mapy, tyhle ty, jak jim říkáme, migrační mapy, to jsou jenom takové prvotní testy. Jo. Ve skutečnosti teďka na ty planety může začít působit spousta dalších jevů. Jednak na ně tečou ty balvany. Ty balvany sami můžou mít nějakou gravitaci. Potom ta planeta se působením těch balvanů zahřívá. Takže proudění plynu okolo takhle toho žhavého zdroje, jo, to ještě by tady mohl být magmatický oceán na té planetě, jo, takže se pak chová jako radiační zdroj, tak proudění toho plynu tím může být dost podstatně změněno. Takže my to potom musíme vyzkoušet jako v reálu, jo, s tím úplným modelem a je potřeba zdůraznit, jo, že tyhle ty předběžné migrační mapy nám negarantují, že to bude jako jistě konvergovat, proto používáme ten úplný model. Tady je vidět, co se děje, že jednak teda vidět, že ty planety jako pěkně konvergují, akorát ten model je přece jenom dost náročný na výpočet. Já myslím, že tohle, tady těch 20 000 let, to vlastně není moc, že jo, se počítalo asi 2 měsíce na 100 procesorech. A jako je to dost pro to, abyste určili, jakým směrem ty planety budou migrovat. A já jsem rád, že jsme to nechali běžet tak dlouho, protože jsme si všimli, že ty planety, vidíte, jak se tady rozkývávají.
Jo. Jejich jako tohleto je, že jo, vzdálenost od slunce versus čas, tak ona není konstantní, ale ta planeta se postupně rozkývá. Tak zatím prosím stojí tenhle ten jev, který bych mohl ukázat tady na této animaci. Disk. Je to v trochu jako jiné části disku, ale to nevadí, nám jde teď o ten mechanismus. Já jsem, aby se v tom vůbec bylo možno vyznat, tak s jednou planetou korotujeme. To znamená, že tahle ta zůstává na místě. No. Ty ostatní potom relativně vůči ní obíhají dozadu, když jsou dál, anebo ji předbíhají, když jsou blíž. Jako logické. Teďka si tady můžeme všimnout, že ta planeta má okolo sebe nakreslenou tuto kružnici, ta je fixní, s fixním rádiusem, ale podívejte se, co se s tou planetou teďka děje v tom disku, že jako netrčí na té kružnici, ale už je vidět, že je trochu rozkývaná. A ten důvod toho kývání se skrývá tadyhle v téhleté tmavé skvrně. Jo? Možná bychom o ní teda neměli mluvit jako o tmavé skvrně, ale o horké stopě. Protože ta rozžhavená planeta vždycky napumpuje tu zářivou energii do okolního plynu a ten plyn se tady rozepne, normálně expanduje. Takže poklesne hustota jeho, tím vznikne, počkejte, já to dám do toho rozvinutého stavu tady, tím vznikne zředěnina a ta zředěnina se pohybuje okolo té planety, takže ji ještě víc rozkývává. A výsledkem je, že ty planety tímhletím způsobem si mohou vytvořit nenulové excentricity. Jo? To je naprostá pecka. Poprvé to objevil u jader obřích planet náš student Ondra Chrenko a nezávisle na něm to objevili Eklund a Massey, protože jakmile máte excentrickou planetu, tak se úplně mění celá ta dynamika toho celého procesu. Jednak se vám změní ty migrační mapy samozřejmě, ale hlavně ty planety na těch rozkývaných drahách tak se nezachycují ve vzájemných rezonancích, to, jak se ten Jupiter se Saturnem vůbec, to jako na těch rozkývaných drahách to je málo pravděpodobné. To znamená, že umožňujete tímhletím mechanismem tu konvergenci. Tím, že se ty planety mohou sejít. Tak tady je to potom vyzkoušeno, ale pomocí ne toho úplného hydrodynamického modelu, protože to bychom tady byli tak jako asi do konce vesmíru, ale pomocí n-částicového modelu, ve kterém jsme se snažili, ale alespoň přibližně tyhle ty jevy, jako to rozkývání orbit, všechno započítat. A co vidíme? Vidíme, že tady máme takovou jako konvergentní zónu, kde ty jednotlivé dráhy se takhle jako přibližují navzájem k sobě. No to je dáno tím pozadovým plynem. A navíc teda ty jejich excentricity nejsou utlumené až na nulu, protože tam funguje tady ta horká stopa. A vidíme, jako, že velice často vznikne systém tady teda s pěti planetami, ne přímo se čtyřmi, ale to snad nevadí, ale co je naprosto přirozené, že na okrajích konvergentní zóny zůstávají malá tělesa a uprostřed vznikají ta velká, no protože to je ta konvergence, jo? Nepotřebujeme žádný fine-tuning, nic, prostě jenom vhodný profil disku na to, aby nám ty dráhy konvergovaly. A považujeme to za vlastně jednodušší předpoklad, než nějakou vyladěnou migraci Jupiteru a Saturnu. Tady je ta statistika, kterou jsme už viděli na začátku toho Hansena. Tak já myslím, že dopadla docela dobře. Merkurů tam máme jako celou řadu, i když je pravda, že možná jsou ty naše Merkury trochu moc jako utlumené, ale to je proto, že možná jsem tadyhle skončil příliš jako brzy, nebo příliš pozdě, možná, že kdybych skončil trošku dřív, tak bude na excitovanější dráze. A potom je tady možná až trochu přehnaná ta koncentrace drah Venuše a Země, ale to nám moc nevadí. Jo? To spíš jsme chtěli ukázat, že je možné to skonvergovat ještě víc, než kolik je pozorováno, že ten problém je naopak spíš opačný, jo? Že ty ostatní modely mají problém s tou malou koncentrací, u nás není problém vytvořit tu velkou koncentraci. O tomhle jsme mluvili u té animace, ale ještě jsem chtěl zdůraznit, že ta převažující hypotéza o vzniku Merkuru, kdy si při pozdní srážce odvrhnete plášť Merkuru, tak to se nám zdá zbytečné.
Protože jednak je strašný problém s reakrecí. Jo, uvědomme si, že když se srazí dvě tělesa na oběžné dráze, takhle, tak prostě úlomky odlétávají jako po podobné dráze a mají vlastně v tomhletom okamžiku mají skoro stejný uzel, skoro stejnou délku pericentra, to znamená, že po jednom oběhu ty úlomky zase přiletí sem. Jo? Prostě všechny modely Merkuru, které uvažují o odvržení pláště, mají velký problém s reakrecí. Že ty silikáty by zase přiletěly zanedlouho. Takže jsme uvažovali o tom, jak teda v tomhletom disku, který tady máme, bychom mohli vysvětlit tenhle ten Merkur. A sice jsme to jako zatím nepropočítali detailně, ale podívejte si, jak vypadají teplotní profily v tom našem disku. Jo? Tady je to jenom jako zase odchylka od střední teploty, ale tam uvnitř jsou teploty 1500 stupňů, jen to jako fikne, jo? To není jako žádný problém. Tyhle ty zvýšené teploty jsou především kvůli viskóznímu tření. Naroste vám tam povrchová hustota, když to ještě ten profil stoupá, a potom ten plyn navzájem, protože obíhá různě rychle, tak se vzájemným třením, jako o sebe sama, tak se velice výrazně zahřívá při nějaké jako ne úplně malé viskozitě. Takže při tady těch vysokých teplotách je jasné, že ty minerály kondenzují v jiných sekvencích, jo, nebo kondenzují jiné minerály, a my si myslíme, že existuje tam takové jako rozhraní, kde bychom mohli skondenzovat železo a vhodné typy silikátů s tím, že nám ten materiál přiteče v těmi balvany. Tak. Co se týká počtu planet, to už jsem vlastně zmiňoval, ale jo, ale tohle to je důležitá věc. Kromě toho, že nějak v té jako statistice, co tady máme na počet planet, jsme ještě monitorovali, k jakým srážkám v tom našem modelu dochází. A to je docela tady zajímavé, protože tyhle ty srážky, kde poměr mezi projektilem a terčem je skoro jedna, to je vlastně, to jinými slovy znamená, že to je půl země proti půl zemi, tak nejsou nějak výjimečné. Jo. To je taky logické. Jo. Prostě, když to konverguje, tak můžou se srazit nejdřív ta malá tělesa, ty Merkury a Marsy, v pořádku, tím ale narostou ta větší tělesa a pokud to konverguje, tak jsou velice jako časté srážky tady těch jako velkých projektilů s velkými terči. Což se vztahujeme jako k, právě k pracím Kenap a spol, že tyhle ty srážky jsou časté. Nakonec, to myslím, že to je skoro konec, jo, skoro konec, vám ještě řeknu, že kromě v těch klasických modelech máme vždycky problém, jak oddělit orbity. Dnešní orbity, Merkur, Venuše, Země, Mars, tak jsou od sebe oddělené. Mají prostě menší excentricity, nekříží se jejich dráhy. Ale v minulosti bylo možné to oddělení orbit, jo, po tom, co ty planety proletěly okolo sebe, udělat jediným možným způsobem, a to je srážka s jinou planetou. To, když se jako nějaká orbita rozptyluje na jiné orbitě, no tak to jako není šance, že mám tady jednu orbitu, teďka jako jiná orbita to tadyhle jako třeba kříží dokonce, tak toho se jen tak nezbavím, toho křížení. Jo? Máme tady nějakou kauzalitu. Prostě když proletím okolo, tak se při dalším průletu zase vrátím. Jo? Tak není možná, aby ta dráha tak jako nekauzálně odskočila. Takže jediný způsob, jak se dříve vysvětlovalo oddělení orbit, je tím, že tohle těleso se muselo srazit s jiným tělesem a muselo to akretovat do toho většího tělesa. Pak ano, jo, pak může vzniknout vlastně mezera mezi těmi jinými tělesy, ale v tom našem modelu jsou další dva mechanismy, které nám umožňují ty orbity oddělit. Tak nejdřív jsme tadyhle jenom vyzkoušeli, takový jako školní trošku vyzkoušení, jak můžeme rozptýlit planetu o hmotnosti Merkuru, když proletí okolo Venuše. Tak to jenom se tady podívejme. Jo. Tady máme tu Venuši, tady máme nějaký jako 50 nějakých Merkurů, aby jsme vyzkoušeli, jak se ty jejich dráhy změní. A vidíte, že není, vlastně tady není moc velký problém vytvořit docela jako zvýšenou excentricitu dráhy Merkuru jenom tím, že proletíte okolo, to je v pořádku, ale pak máte druhý úkol, že musíte tu dráhu oddělit.
A to oddělení tady je možné snadno, protože planety různých hmotností v plynu migrují různými rychlostmi. Takže Venuše úplně snadno může odjet od Merkuru, protože její rychlost migrace je větší. Totéž platí pro Mars, tak to nebudu diskutovat. Tohle to vynechám a skončíme tady, kdy ukážu, jak... Jo, to vlastně se vztahuje trošku k tomu Merkuru, kdy máme teďka jako novou věc, na které bychom jako rádi pokračovali s kolegy, je, že se budeme trošku víc zabývat těmi kondenzačními sekvencemi. Bychom zjistili, jaké gradienty chemické můžeme vytvořit v mlhovině. V případě, kdy nám tady tímhletím směrem klesá teplota, tady na svislé ose máme koncentrace a pak tady v tom plynu postupně, jak jsem říkal, sněží různé minerály. Tak já teda, to se vlastně zase vracím do školy, protože to se musím zase naučit všechno. Teďka zase něco jako z mineralogie. Jaké minerály nám tady vznikají? Jako první takhle vzniká minerál, který se jmenuje gehlenit. Jako druhý vzniká železo v pevné fázi. Potom anortit a kermanit. A velice důležité minerály, které tvoří velkou část teda marsovského jako pláště, jsou forsterit a enstatit. Takže budeme zkoušet zkombinovat tenhle ten, to je vlastně chemický kód, který řeší chemickou rovnováhu mezi plynem a těmi částicemi a pevnou fází, s představou, že takhle jako z nějaké strany tam radiálně tečou balvany. Protože když tečou balvany, no tak samozřejmě, když tam přitečou, tak změní povrch těch pevných látek. Že? To znamená, že naruší tu rovnováhu mezi plynem, mezi plynou a pevnou fází. Sami se začnou nějak vypařovat, sami se začnou nějak přeměňovat, tak se budeme dívat na to, jaké chemické gradienty můžeme vytvořit tady blízko toho horkého okraje plynného disku. Tak doufám, že jsem vás, jo, tady o tom jsem nemluvil, doufám, že jsem vás úplně neodradil od výzkumu terestrických planet, protože ono to vypadá, že jako se pořád držíme doma, jo? Ale já sám jsem překvapen, kolik věcí ještě nebylo vyzkoušeno. Jo? Já myslím, že třeba jako zatím nikdo na světě nemá sofistikovaný model toho tečení balvanů a zároveň chemických jako reakcí v té mlhovině. Je to jako asi dost těžké, jo, zatím nebyly k dispozici všechny tyhle ty věci, nikdo je neznal, viděli jste, že některé objevy byly z roku 2011, některé z roku 2015, nikdo předtím nevěděl. Takže já myslím, že ten nadpis, co tam byl na začátku, má spíš být nevíme. Jo. Tak to vám děkuju za pozornost. Děkujeme za velice detailní pohled do suchých lidí, kteří se zabývají podrobně tím, jak vznikala sluneční soustava, planety a co se s nimi děje, jak se vyvíjeli kdy. My vám přejeme, aby vám ten článek přijal, protože no, vypadá, že ne, to já se z toho nezhroutím, ale věc. A když jako přijmou v nějakém jiném dobrém časopise, to jistě o tom není. Ale přeci jenom já bych měl jako prosbu, jako my jsme to avizovali tak, že se tady dozvíme, jakým způsobem teda vznikala soustava Země Měsíc a že na to byly jakési představy, že v poslední době byly mírně jako pozměněny, nebo nevíme, že to tak je. Můžete přeci jenom se tomu vrátit? Já to zkusím ještě. Tady jsme slyšeli o planetách, ale ne o tom měsíci. Tak můžete teď jako stručně shrnout současný stav toho, jak je to s tím měsícem a Zemí? Jo. Já jsem jako několik slajdů vlastně tomu věnoval, ale byly tak nějak uprostřed. Jo? Prostě to, co považuji za největší jako změny v přemýšlení o vzniku Země a Měsíce. Jo? Od dob Hartmana. Jo? Hartmann byl jeden z těch lidí, kterého napadl tenhle ten impact mezi Měsícem a protozemí, 0,9 hmotnosti Země. Bylo to, že nejsou ty věci vyzkoušené. Jo? Lidi zkoušeli třeba, jak ten impact vypadá, když rychle rotuje Země. Ty původní představy, ty původní modely byly s nerotující Zemí. Takže to je jedna změna, jo? Že lidé začínají používat rotující objekty. Takže ty modely byly příliš jednoduché. Byly jednoduché prostě, respektive takhle. Byly jako
jako některé věci nebyly vyzkoušené. Jo, lidi, které ty modely dělají, tak věděli, že to nebylo zatím vyzkoušeno, jo, ale samozřejmě mají nějaký výstup v podobě nějakého článku, takže pak jako, že jo, já kdybych to nedělal, tak si přečtu ten článek a mám z něj dojem, že takhle to je, ale ono v tom oboru je strašně důležité mít ponětí, co ještě nebylo vyzkoušeno a vůbec nebylo publikováno. Jo. Dokonce, na to mám jednu osobní vzpomínku, tuhle jsme měli nějakou diskuzi v planetáriu o tom, jako, kam bychom se měli jako s tou astronomií pohnout. A jednu z věcí, kterou jsem tam říkal, bylo, že bychom měli jako víc dávat najevo, co nevíme. A mám s tím takový jako dobrý zážitek, protože se vzadu někdo přihlásil a říkal, že tak to teda ne, protože kdybych lidem říkal, co nevíme, tak za to nemůžu vybírat vstupný. Tak tomu jsem rozuměl, jo? Ale já jsem jako z toho vědeckého hlediska chtěl říct, že právě to, co nevíme, tak to je zkoumáno. Že jo? Neskoumáme to, co víme. Tak ještě dopovím to, co jsem chtěl jako dodat. Jo? K tomu... Zásadně nikdo nespochybňuje, že ten model je pravda, teda, že ten základní schéma je pravda, že do protozemě narazila planeta, jo, zhruba, nebo objekt, ale... který byl zhruba, nevím, desetkrát menší. Ale, počkejte, to právě je zpochybněno. Aha, no? Tak... Protože Robin Knapp vyzkoušela impakty s těmi půlzeměmi a je schopná, 50-50, je schopná vytvořit materiál na orbitě úplně snadno. Dokonce to je ještě snažší, jako v tom, že toho materiálu na orbitě je víc. Ale je nutné do toho započítat další vývoj měsíční dráhy působením těch evekčních rezonancí. Jo, o kterých jsem tam někomu zmínil, nevysvětloval jsem nějak podrobně. Protože potom, že vy se snažíte trefit tu soustavu Země-Měsíc, tak aby jako po tom impaktu vznikla tadyhle ta jedna M Země a vzniknul tady ten Měsíc. No, ale to nejsou jediné pozorovatelné veličiny. Další pozorovatelné veličiny jsou moment hybnosti, který je v té soustavě Země-Měsíc. Ten musí být tak akorát. Jo? Jo? Takže aby jste trefil tu dnešní situaci. Tak to se zdálo, že jako jiné impakty ty půl země, že tomu nevyhovují, ale potom objevu těch evekčních rezonancí, které můžou nastat v případě, že země koule rychle rotovala, tak tam fungují a přenášejí moment hybnosti někam úplně jinam. Jo? Takže ta naše soustava, to Země-Měsíc, prostě není uzavřená z hlediska tohodle toho momentu hybnosti. Jo? Takže prostě smůla. Takže vy říkáte, že se tím nemůžeme zatím být. Ne, nemůže. Určitě ne. To jsem se naprosto jist, že se to bude jinak. A dokonce může být těžké jako i rozhodnout, který model je pravda. Jo? Právě proto jsem dneska pitval tu geochemii. Protože v těch dynamických modelech, že jo, to bylo vidět, jo? Můžeme začít s tímhle a tímhle, nebo s těmi půlzeměmi. Nakonec se díky dynamice dostaneme ke stejnému tomu výsledku. No tak to jsem jako hrozně rád, ale to nerozliším od sebe. Tak právě proto se lidi, myslím, i z těch jako, co dělají nebeskou mechaniku, snaží víc porozumět té geochemii, protože tam se můžou skrývat omezení, která ty jednotlivé modely jako odliší. Ku příkladu, že jo, v půl zemi, tadyhle na rozhraní jádro plášť, máte jiné tlaky a jiné teploty. To znamená, že tam je jiný to D, tadyhle to. Jo? Vzniknou jiný poměry, jiný excesy těch radiogenních izotopů v pláštích. Takže jestli ta Země byla 0,9 nebo 0,5 předtím, než do ní narazil, možná, že to je tam někde skryto v těch izotopech. Jo? Dobře, ale tak řekněme, co aspoň je trochu jisté, nebo co se těžko zpochybní. To, že Měsíc a Země vznikly v podstatě ze stejného materiálu. To se neustále potvrzuje, že... Nevíme přesně, kolik byly ty původní hmotnosti těch částí, ale že jsou to jako sesterské objekty... Protože mají podobné to chemické složení pláště. Pola a tak dále. Pokud to jsou ale ty dvě půl země, které akretovaly v podobných heliocentrických vzdálenostech, pokud to bylo v místě, kde nebyly nějaké velké chemické gradienty, tak potom i tohle může být jenom výsledek toho, že se srazila dvě tělesa na jako podobných drahách původně tou konvergencí vedle sebe, tak potom ta podobnost ale nevypovídá úplně to samé, co předtím. Jo?
Promiňte, že to pořád zpochybnuju, jo? Ale prostě jak myslím, že se na tom shodují i s kolegy, jo? Že spoustu věcí, které se zdály už rozmyšlené, tak je potřeba radši ještě jednou promyslet, jestli náhodou tam není něco jako možno vymyslet jinak. Tak to je jedna věc. A druhá je ta časová škála. Takže byste nám řekl, jak přesně definovaný počátek vzniku jsme žijí soustavy, to je těch 4,567 nebo 8. A teda vznik měsíce a země teda se datuje do 100 milionů potom, nebo desítka teda. Jako, to se vztahuje k tomu, k té diferenciaci měsíce, boli k té práci Tobola et al. 2007, ten měsíc musel vzniknout přinejmenším 60 milionů let po tom T rovná se 0. To znamená maximálně 60 nebo ne? Nejméně 60. A to nejméně 60 je tam proto, že když by měsíc vzniknul brzy, jo? Já to ukážu tady na tom průřezu. Jo, jo, tam byly ty migrace těch radiozotopů. Tak v tom případě, když vznikne brzo, tak vynesete do pláště spoustu háfnia a protože jste brzo, tak sem vynesete i obrovský počet těch háfnií 182. Tím vznikne obrovský exces wolframu 182. To jste vysvětloval, myslím, že... A je to, nevím, jo, prostě proto... Takže vlastně, měsíc, aspoň 60 minut let po tomto času. To si myslím, že je nespochybnitelné. Já jsem tomu dřív jsem měl jeden omyl v hlavě. Myslel jsem si, že na to, aby ten izotopový systém byl uzavřený, že je potřeba, aby bylo všechno v krystalické podobě. Všechno krystalizované. Jo. Ale a měl jsem někde v paměti, že lidé, když přemýšlejí o lunárním magmatickém oceánu, že jeho utuhnutí je ještě mnohem pozdější. Jo, někde jako 200 milionů let, potom T rovná se nule. Tak to jsem si říkal, no jo, ale to potom vlastně, když teda utuhnul ten magmatický oceán až 200 milionů let, tak do té doby ten systém nebyl uzavřený. Jo? Ale tady, ta separace, tady probíhá i v případě, jo, kdy to ještě není utuhlé. Protože prostě to železo je příliš husté, jo, nikl je příliš hustý, takže k té separaci dochází i v té tekuté fázi. Takže měsíc máme a ta země teda, máme hodně teda podobnou informaci, kdy nejdřív vznikla? No, já myslím, že o vzniku té samotné země, vlastně když o tom tak přemýšlím, ono teda, co vlastně považujete za vznik té země? Jo, to jestli jsou jako vlastně vznik země až ta srážka s měsícem. Jo, jako to je poslední. Asi nemůžeme zapomenout na 10% hmotnosti země. Že jo? No tak v tom případě to je to též. Jo, to se vlastně datováním jako toho vzniku měsíce vztahujeme ke vzniku země. Jinými slovy. Potom já myslím, že o půl zemi by nikdo neuvažoval jako o hotové zemi. Že jo? Takže já myslím, že ten vznik země vlastně je až tenhle ten poslední velký impact. A my i sami, když jsme s Nikolasem Daufasem počítali ten geochemický model, tak jsme byli nuceni vlastně se jako zdržet a ten poslední impact udělat až 60 milionů let potom. Jo? Děkuji za to. Měli jste prosím někdo nějaký dotaz? Já jsem se chtěl zeptat, jestli někdo v těch modelech uvažoval z rychlostí rotace toho protoplanetárního disku při tvorbě těch planet. Ano, to tam všechno je. A samozřejmě, jo, on ten disk on vypadal na tom obrázku, jako kdyby byl statický, jo, ale to bylo jenom proto, že když teče ten plyn a má takhle podobnou hustotu, tak není vidět, jo, že rotuje. Taky to vypadalo, že tam jsou ta spirální ramena jako zakotvená. Jo? Ale to je proto, že spirální rameno vzniká tak, že proletí plyn okolo planety, klidně zrychleně, jo? A tady naopak se opožďuje za planetou, a on vždycky takhle udělá takovou vlnku. Ale to znamená, že to je teďka nově v tom vašem modelu, nebo to bylo už i v těch... Ne, takže jako tyhle ty pohybující se plyny, jo? Ty jsou ve všech modelech. Jo? To je tak, že jako různá vzdálenost od Slunce znamená různou oběžnou rychlost. Jako první aproximaci můžete zvolit tohleto V keplerovské G krát M Slunce lomeno R od Slunce z toho odmocnina. Tomu říkáme teda keplerovská oběžná rychlost pevných částic ve váku. Ale
když teďka máte tady plyn, a toho plynu není málo, jo, ani v té mlhovině minimální hmotnosti ho není málo, tak v tom plynu jsou nezanedbatelné gradienty tlaku, které dávají vzniknout zrychlením minus 1 lomeno rho krát gradient P. Takže při jakýchkoliv změnách toho grad P, tadyhle můžete zrychlit, anebo při opačném gradientu i zpomalit, oproti tomu, oproti té keplerovské rychlosti. Jo. Tím jinak vznikají ty aerodynamické jevy. Že vlastně se jako střetává tahle ta keplerovská oběžná rychlost s tou, co obíhá plyn. Jo. Takže kdybyste si to chtěli představit, tak já myslím, že ono, že ona, v jedné astronomické jednotce je tohleto asi 30 km za sekundu a za ten plyn v našem okolí myslím, že bude tak procento nebo několik procent tohodle toho. Takže jako vichr 300 metrů za sekundu není úplně jako zanedbatelná aerodynamika, jo? Pro ty částice, co se tam pohybují. Jako odděleně ty dva rezervoáry. No a jak se, co se stalo, aby se začaly tvářit ty planety nebo ty balvany? Jo, tak já to zkusím nejdřív říct tak, že prostě tady jsme měli nakreslené jako dva disky vedle sebe. Jo? Tak jenom si to, oni jsou nějak jako vnořené v sobě. Jo? Já jsem je tady rozkreslil jako dvě veličiny fyzikální, ale prostě ono to je nějak v sobě. Není to ani stejně tlusté. Jo? Ten disk tady vidíme z vrchu, ale on má taky nějakou tloušťku. Má dokonce i nějaký profil. Jo? Jako se ta jeho tloušťka mění. A mezi těmi dvěma disky jsou normálně vazby. Jo? Oni jsou trošku vidět i v těch rovnicích, tak kdybyste se do toho chtěli jako zabřednout, jo? Tak třeba tadyhle ten člen, tohle, co je tady nahoře, no? Tohle je pohybová rovnice pro plyn a je tady v té rovnici je napsáno U minus V. Rozdíl rychlostí mezi balvany a plynem. Jo? A obráceně, protože to působení je vždycky vzájemné, když se podíváte na rovnici pro balvany, to je zase tadyhle rychlost balvanu, zrychlení balvanu, blablabla, tak tam je člen U minus V. Neboli, jo, je tam nějaká vazba mezi nimi. To je ta aerodynamika, jak jsem říkal. No a teďka, kdybyste chtěli, jo, tak ono se to vlastně dá trošku nahlédnout z těch rovnic. Jste se ptal na to třeba, jak by se ty balvany od sebe a ty meteority daly oddělit. No to oddělení, to funguje asi takhle, jo. Totiž, tadyhle v téhleté rovnici pro planety a v téhleté, jo, zvyšujeme jejich hmotnost podle toho, jako jestli je dovolená akrece toho plynu anebo těch balvanů. Jo. To tady je schované v tomhletom členu, ale jinak používáme vlastně ty Lambrechtovy a Johansenovy předpisy pro to, kolik těch balvanů nám dopadne až na tu planetu. Takže zvyšujeme jejich hmotnost. Teďka, ta planeta, když překročí určitou hmotnost, tak tadyhletím členem, tady tímhletím gradientem tlaku, tak vytvoří v tom plynu takovou vlnu. Jo, za sebou. Protože ta planeta působí tadyhle normálně jako gravitací na ten plyn. Jo. Počkejte, doufám, že jsem tadyhle na to nezapomněl. Jo, tady je grad fi, to se skrývá tady. Jo. Tadyhle je vlastně tady v tomhletom grad fi, tady je schovaná gravitace toho Slunce i gravitace těch jednotlivých planet. Takže tohleto může ten plyn takhle za planetou odhrnout. Jo? Jako ho tam trochu víc nakupit. A tady okolo planety, jako okolo její dráhy, vznikne potom taková mezera, jo? S nižší hustotou. No tak to, když se podíváte na to, jak funguje tohleto zrychlení, tak tadyhle gradient tlaku, že jo, tady směřuje takhle a tady v té vnější části disku jsou řidší a řidší, to znamená, že gradient tlaku směřuje takhle. Jo. To znamená, že nás vlastně potom ta planeta si skrz ten plyn vynutí, že se balvany pohybují tady tak, ale tady se zarazí.
Jo? Protože tady vzniká taková, jako, říkáme tomu, jako vlna, jo? V gradientu tlaku, jo? Která nám ty balvany tady přibrzdí. Jo? A oni, ty balvany, se potom nemůžou dospirálovat až sem. Jo? Tady to už jako je znemožněné. Tak tímhletím vzniká to rozdělení těch rezervoárů. A je to taková krásná vazba. Tím Jupiterem, jo? Teda jádrem Jupiteru. Potřebujete na to asi 20 hmotností Země. Takže, takže prostě je taková pěkná vazba mezi tímhletím, tímhle členem a tímhle členem. No. Dovol bych se to už ukončit, tak ještě jednou moc děkujeme. Já taky děkuji za pozornost. Takže se nebudu těšit. Nashledanou. Zdraví nám za 14 dní magnetické okolí Země.